Dobré dopoledne, dámy a pánové. Vítám vás na dalším kulatém stole SCAF a Eduin, který se tentokrát bude věnovat inkluzi, výbušnosti toho tématu a tomu, co udělat s tím procesem, tak toho všechny přítomné strany přežili, pokud můžete zdraví. My jsme se tomuhle tématu tento týden věnovali dokonce už jednou. Bylo to v rámci Aquaria, to je taková debata v rámci EduPointu na Staroměstském náměstí, což na který upozorňuji proto, že kdyby vás pedagogická témata zajímala dlouhodobě, tak na našich stránkách najdete program EduPointu a těch programů je tam víc, je také který. A najdete tam prostor pro takzvanou diskusi s oponenty, kdy zveme lidi, kteří s názory Eduinu jako takového v ničem nesouhlasí, prostě vybereme si nějaké téma, pak o něm diskutujeme. Uděláme akvárium jako takovou uzavřenější debatu na nějaké odborné téma. Je to proto, abychom dali jakoby chráněný prostor, kde je dost času na to si některé věci vydiskutovat. Děláme program pro studenty pedagogických fakult, který se jmenuje Pedagog Plus. To znamená, je to takový prostor, který nabízí studentům možnost dozvědět si některé, vyzkoušet si některé věci, které třeba jim pedagogické fakulty nenabízejí. Takže pokud vás to téma inkluze zajímá i v širší souvislostech, tak vám doporučím stránky Eduin, kde nejpozději během víkendu, možná už zítra, najdete nahrávku z Aquaria, kterou si můžete poslechnout a tam se mluví i o speciálních školách, o jejich problémech v tom procesu inkluze. Mluví se o tom, jak mělo vypadat vyhláška, jak by mělo vypadat a nemělo vypadat financování. A s odkazem na tuto nahrávku bych si dovolil tu dnešní debatu zaměřit úžeji. My jsme ten panel sestavili tak, aby jim byli zastoupeni lidé s velmi různými zkušenostmi, pokud jde o inkluzi, pokud jde o příchod škol, příchod dětí s nějakými speciálními vzdělávacími potřebami do škol. To znamená, já jsem se i s panelisty předem dohodl, že tohoto tématu se budeme držet a budeme se snažit pojmenovat vlastně riziková místa toho procesu přechodu, toho současného stavu, kdy máme nějaké školy středního proudu, máme speciální školy, kterých alespoň pravděpodobně by se tento proces transformace měl říkat méně. A potom máme ty základní školy praktické, ať už to mají napsané na dveřích nebo nemají. A těch se má ten proces změny trvat. A my se budeme snažit pojmenovat, kde jsou ta obtížná místa, riziková místa, co pro to můžeme udělat, aby to jednak veřejnost přijala, aby ty děti byly spokojené při tom přechodu, ale také, aby byli spokojení učitelé, protože pro ty to znamená další poměrně výraznou zátěž a někdo je v tom musí podporovat a někdo je v tom musí pomoci. Ještě jedna podstatná věc, my děláme záznam, čili ten samozřejmě najdete také jako vždycky na stránkách Eduinu a SCAFu. Ale berme ten dnešní záznam také jako trochu jako vzkaz pro ministerstvo školství, protože velká část té práce, která v tom procesu transformace má být vykonána, tak prostě je v tuhle chvíli na ministerstvu školství. To znamená, že to ministerstvu školství pošleme. Jednak tady jsou přítomní zástupci, to znamená, formulujeme jasně, co by bylo potřeba v tomto směru udělat. Tak to je smysl toho dnešního setkání, které bude dneska trvat do 12 hodin. Já představím panelistky a panelistu.
a vezmu za jiskry. Vítám tady Marii Smrkalovou, která je čestnou absolventkou pedagogické fakulty a bude nám tady, přiblíží nám, jak se cítí ona vybavena na to, co jí pravděpodobně čeká. Vítám Pavlu Baxovou z iniciativy Rodiče za inkluzi, která ten problém osvětlí z pozice rodičů, kteří se rozhodli dát nějaký, to je neformální iniciativa, dát se dohromady tak, aby byl jasně slyšet jejich hlas ve vztahu k inkluzi. Dalším diskutujícím bude paní Klára Laurenčíková, která zastupuje Českou odbornou společnost pro inkluzivní vzdělávání a která je jedním z iniciátorů tohoto procesu. Dále tady vítám pana Václava Slavíka, který je starostou města Žlutice, ale dříve byl ředitelem, a to ředitelem praktické školy. To znamená, je to člověk, který má zkušenost jak ze pozice zřizovatele, tak z pozice ředitele školy. Vítám tady paní Martinu Šmídovou a teďka, ale nebudu umět říct hezky tu vaši strachu, tak to nechám potom na vás, omlouvám se, která tady bude prezentovat postoj neslyšících k inkluzi a jejich názory na to, nakolik je to pro tuto skupinu lidí pozitivní a úspěšný proces. A konečně tady vítám paní Jitku Kindíkovou, ředitelku základní školy Kutajakovské v Praze, což je škola, která je kromě jeho spojená také s 8letým gymnáziem. A je to jedna ze škol v Praze, která se stará ve zvýšené míře o děti s nějakou poruchou autistického spektra. To znamená, má praktické zkušenosti s tím, jak to vypadá, když přicházejí do školy především počty děti s nějakými speciálními vzdělávacími potřebami. To jsou panelisté. Než panelisty poprosím, aby formulovali nějakou základní tezi, se kterou vstupují do té debaty, tak poprosím Klauru Laurenčíkovou, se kterou jsem se domluvil na krátké vstupní prezentaci. Smysl té prezentace je pojmenovat si, o čem se to vlastně přesně baví. Nevím, jestli nemám tezky, co je masína. Jestli mohu poprosit vlastně o pár čísel, které by nám umožnily vstoupit do toho problému. Tak dobrý den, dámy a pánové. Je to, jo, je to slepý vidět. Snad to bude vidět i tak. Dobrý den, mé jméno je Klára Laurenčíková, jsem z České odborné společnosti pro inkluzivní vzdělávání, děkuji moc za pozvání do panelu. Od Tomáše Kostka jsem dostala takové zadání nebo takovou prosbu, jestli bych mohla dva, tři slajdy na začátku té dnešní debaty věnovat právě tomu, jak vlastně už v tuhle chvíli, jak percentuálně vypadá vzdělávání dětí s mentálním postižením, protože tušíme, že v tuhle chvíli se zde scházíme i v kontextu poměrně masivní mediální bouře, kterou vyvolala reportáž Mladé fronty, která se před časem tedy nezakládala na korektních objektivních informacích, ale opravdu velmi poplašně radikalizovala postoje veřejnosti směrem k inkluzi tvrzením, že dojde k okamžitému zrušení všech základních škol praktických a že ministerstvo tímto krokem dostane do běžných škol mnoho, tuším, že to číslo bylo 23 tisíc, o které se v té reportáži hovořilo, dětí, které mají lehké mentální postižení a budou také agresivní a budou prostě způsobovat spoustu problémů ostatním dětem. Na tu reportáž navázaly další mediální výstupy takto laděné a proto vlastně dneska se tady jenom v tom začátku debaty pokusím zmínit některá čísla, která doufám trošičku nás uvedou do toho, jak ta situace teď vypadá. Takže počet dětí s lehkým mentálním postižením, které v celém tom spektru vzdělávání chodí do běžných škol, ten počet je znázorněn tím malým kvínkem nahoře. V základních školách praktických je zhruba 1,4% všech žáků běžných, nebo tedy v základních školách, ne v běžných, ale v základních školách. To znamená, že tedy 11 981 dětí v tuhle chvíli, vycházíme-li ze statistik, které jsou dostupné na stránkách ministerstva školství, tak se vzdělává v tom segmentu základních škol praktických. Byť už tady zaznělo, že ty školy formálně jsou běžnými školami, ale ty základní školy praktické
pro tento výzkum. Ty data jsou součástí výzkumu systémového projektu na podporu inkluzivního vzdělávání, který realizoval Opol a Člověk v tísni. A my jsme byli také partnery Kočusy, jsme finanční účastí, tak ta data tedy hovoří o základních školách prakticky v tom smyslu, že je zde vzděláváno více než polovina dětí s lehkým mentálním postižením, to je formální stránce. Takže to procento z celkového počtu dětí je 1,4. Ve speciálních školách, v oboru základní školy speciální, je vzděláváno 0,5% dětí s diagnózou lehkého mentálního postižení. Tak to je jenom možná takový první slide na úvod toho, o jakých se bavíme počtech dětí. Můžu poprosit další. V tuhle chvíli ve velké části České republiky už zvláštní školy v úvozovkách, ten zvláštní, dokonce v některých tedy části České republiky ani neexistují. Tady vidíte graf, který ukazuje počty dětí vzdělávání v základních školách praktických regionálně, tedy rozložený, kde vidíte, že ty nejvíc červená místa, to jsou ty části republiky, kde je vzděláváno 201 a více dětí s tou diagnózou lehkého mentálního postižení. Takže opět tady v některých částech republiky takto zaměřené školy, kdyby byl větší podíl než polovina žáků s lehkým mentálním postižením, ani nejsou zřizovány. Jestli můžu poprosit další graf. Nárůst podílu dětí se speciálními vzdělávacími potřebami v běžných třídách za posledních 8 let vypadá tak, že došlo k desetinásobení podílu dětí s těžkým sluchovým postižením v běžných školách. Došlo ke zdvojnásobení integrace dětí s těžkým zrakovým postižením v běžných školách a ke strojnásobení vzdělávání dětí s mentálním postižením v běžných školách. Tady vidíme, že tím, že dojde k novele školského zákona, k novele paragrafu 16 od příštího září, který by tam platí od příštího září roku 2016, by neměl nastat nějaký okamžitý boom a nějaké okamžité mnohonásobné navýšení počtu dětí individuálně integrovaných v běžných školách oproti nějakému jakoby současnému stavu, kdyby se tam ty děti téměř nevyskytovaly. Tady vidíte, že přirozeně se čím dál tím víc rodičů dětí s handicapy snaží o to, aby jejich děti mohly chodit do běžné školy, ideálně do spádové školy, tak jak deklaruje již mnoholet školský zákon, toto právo přiznává opravdu všem dětem bez rozdílu. A že tady ten trend je přirozený, že přirozeně velká část rodičů a dětí stojí o to navštěvovat školy hlavního vzdělávacího proudu. A tady my jenom vždycky říkáme, že inkluzivní vzdělávání z našeho pohledu je opravdu o zvyšování, o postupném zvyšování připravenosti běžných škol na děti, které potřebují nějakou podporu z nejrůznějších důvodů. A je to nějaké spolupráce těch dvou segmentů, to znamená běžných škol a těch škol, které jsou speciální a které se doteď specializovaly na práci s dětmi s potřebou podpory. A jak tedy můžeme vidět i na tom slajdu, opravdu je to něco, co se přirozeně v té společnosti čím dál tím víc vyskytuje jako prostě postoj rodičovské veřejnosti k tomu tématu společného vzdělávání. Já se domnívám, že v tuhle chvíli už zbývá jenom jeden graf a ten v podstatě jenom tady opět v procentech ukazuje, jak stoupá podíl dětí se speciálními vzdělávacími potřebami právě vzdělávaných v běžných školách. Ta žlutá linka se týká dětí se zrakovým postižením, s těžkým zrakovým postižením, kde můžeme vidět, jak v podstatě oproti tomu roku 2006, kdy v běžných školách bylo 37% těchto dětí, je ta situace velmi odlišná. Ta data poslední máme z roku 2014, kdy už je v běžných školách tuto diagnózu vzděláváno až 76% dětí. Ta prostřední linka červená se týká sluchového postižení, těžkého sluchového postižení, kdy opět můžeme vidět, že ten postupný trend toho většího podílu dětí s těžkým sluchovým postižením v běžných školách směřuje opět k tomu nárůstu. V tuhle chvíli hovoříme až o 50%. A ta poslední linka dole, fialová, to jsou děti s mentálním postižením. I jejich vzdělávání častěji, než to bylo například v roce 2006, kdy zde bylo vzděláváno pouze 3% těchto dětí, už nyní narůstá a v tuto chvíli jsou děti s mentálním postižením v běžných školách zastoupeny 9%. To jsou jenom možná nějaká úvodní čísla, těch čísel je daleko víc, jsou zveřejněna právě také na stránkách. Na stránkách inkluze.cz, já přesně ten odkaz napíšu, když tak na tabuli, pokud o to bude zájem, jsou to prostě veřejné stránky právě projektu systémová pro inkluzivního vzdělávání, kde máte nejenom tato, ale i mnoho dalších dat, s kterými můžete případně pracovat. Tak to jestli můžu jenom takhle na úvod té debaty. Ten link bude i součástí zápisu a videa z toho debaty.
Já se jenom zeptám, pokud jde o ta čísla. Promiň, to je web Rytmu. Já vám hnedka řeknu, je to inkluze.upol.cz. Tak tam se na jednu věc na zdroj těch. Ta data vycházela jednak ze statistických dat, které jsou veřejně dostupné na stránkách ministerstva školství. Potom ta data také byla sbírána ve spolupráci s kraji, s školskými odbory krajských úřadů. A domnívám se, že to byl ten hlavní zdroj. Ale ty zdroje i metodika jsou právě opět na tomto webu. Děkuji pěkně za vstupní informaci a teď poprosím každého panelistu o stručné pojmenování pozice. Začnu, jestli dovolíte, paní ředitelka. Dobrý den. Jak už bylo představeno, já jsem ředitelkou základní školy a gymnázia Jiřího Buta Jarkovského tady na Praze 1. Jenom když tady padala ta čísla, tak pro představu naše aktuální čísla jsou dohromady za obě školy 35 žáků s diagnózou porucha autistického spektra, si 3 zrakově postižený, asi 4 sluchově postižený a 2 děti, které se vzdělávají podle LMP. A já si pořád myslím, že jsme běžná škola a myslím si, že bych strašně chtěla, aby ostatní školy to měly postavené stejně. Bohužel se ale velmi často dostávám do situace, kdy jsme jakoby škola tlačení a pojmenováváni, jako kdyby jsme byli nějaká speciální instituce. A stejně tak se dostávám i do pozice, že musím některé děti s tímto postižením odmítat, anebo naopak přijímat v situacích, kdy jsou opravdu na tom jako velmi špatně a máme co dělat, abychom je vrátili do nějakého rytmu, řekněme. A moje pozice tedy tady je taková, že si myslím, že ještě máme jako hodně velké rezervy v přípravě takovéhle velké změny a že to je jako především o nás, že nejsme na to připraveni vnitřně. Tak, dobrý den, já tady zastupuji organizaci Asociace organizací neslyšících, nedoslýchavých a jejich přátel, to je ta pro mě nepochopitelná zkratka ASNEP. A původně tady měl být můj kolega, který je velmi expresivní, hlavně je neslyšící, ale protože je velmi populární, zapomněl, že má být dneska ve Francii, tak mě poslal. Čili ta komunikace mezi námi bude trošku ulehčená, protože já tlumočníka nepotřebuju, on by potřeboval tlumočníka, protože je teda neslyšící. Já tady zastupuju tuto organizaci, která dlouhodobě hájí zájmy osob se sluchovým postižením v České republice, které jsou nedoslýchavé a neslyšící. V tom je rozdíl, nedoslýchavé poměrně jednoduché pro inkluzi, neslyšící ne tak moc. A v podstatě z této organizace přichází takzvaný hlas té neslyšící komunity, kdy oni s tou inkluzí moc nesouhlasí, díky tomu, že to je prosazováno velmi masivně. Není tam dobrá koncepce, nejsou tam jasné finance, není tam vůbec jasné profesionální zabezpečení a ti neslyšící potřebují velkou podporu, komunikační podporu, kterou není tak lehké získat v těch, já jim říkám, lokální školy, neboli teda spádové školy. Tito neslyšící potřebují jednak teda komunikaci. Ve znakovém jazyce potřebují komunikaci, instrukce ve znakovém jazyce a navíc teda komunikují ve znakovém jazyce, čili tak. Čili vy přicházíte s tím, že z vašeho hlediska... Já jsem řekla, ne tak moc pro tu inkluzi. Vy proto nejste, protože vidíte, že ten proces není dostatečně připravený. A já se teda dozeptám, protože logicky se to nabízí, kdyby připravený byl, tak byste byla více pro tu inkluzi, nebo to prostě považujete za... To je otázka, co znamená být připraven. Dobře, tak tomu se dostaneme debatu. Děkuju. Prosím pana starostu. Tak já se pokusím být opravdu stručný, abych jenom řekl tu tezi, se kterou přijíždím. To je to, že si myslím, že největší překážkou inkluze jsou samy školy a mnohdy
za to, ale ani nemůžu. Dobře, děkuji pěkně. Naše teze je taková, pojďme hledat cesty, jak zajistit možnost opravdové volby, tak aby rodiče a děti si mohli skutečně vybrat, kde chtějí jít vzdělávání. A pojďme se bavit o podmínkách, jak společné vzdělávání může nebo jak v jakých podmínkách může společné vzdělávání být realizováno efektivně pro všechny děti. Dobrý den, já tady zastupuju takovou volnou alianci, která má název Rodiče za inkluzi. A mám říct jednu, dvě, tři věty, tak by to bylo asi to, že bychom jako rodiče byli rádi, kdyby náš hlas byl slyšet při rozhodování, jestli dítě má být tam v té nebo tam v té druhé škole, aby se přihlíželo k tomu, co my si přejeme, a aby tahle debata přestala být jenom akademická. Děkuju. Já tady zastupuji absolventy pedagogických fakult a také nově vznikající svobodnou školu, školu 21. A moje teze, velmi stručná, by byla, že hlavní překážka pro inkluze pro mě je ani ne to, že by pedagogické fakulty vzpomovaly po té teoretické stránce své studenty, ale jako problém se samotnou zkušeností procházením tím vzdělávacím systémem. My jsme nikdy neměli neslyšícího spolužáka. A to vnímám jako hlavní problém. Dobře, děkuju. Tak, posluchači mají představit, co se od koho zhruba mohou dát. A já budu mít nejdřív takovou sérii otázek. Chtěl jsem se zeptat paní Baxové. Je to tak, bo můžete pojmenovat tu zkušenost, je to tak, že teda dneska ten rodič nemá tu volbu, říkáte, my chceme být slyšet, aby ta volba, aby to nebylo jenom teoreticky, jakože můžeme, že v základě to konec konců je, ale aby se to dalo prakticky uplatnit. Čili jestli mě můžete pojmenovat tu praktickou zkušenost, jak to teda vypadá, co vám brání, proč jste se rozhodli být hlasitější? Jo, tak zase snažím se koncentrovat ty myšlenky, protože otázka je hodně jako široká, ale zkusím to nějak, když tak mě docentrujte. Jo? A já myslím, že teoreticky i se tak o tom dost mluví, že rodiče tu volbu mají. Nicméně rodiče jsou braní velmi často, a proto myslím, že byl i vznik tady té aliance, nikoliv jako partneři, ale jako uživatelé nějakých expertních služeb. A když vám expert, vlastně, ať je to pracovník speciálního pedagogického centra nebo porady, vlastně ve své dobré vůli něco poradí s tím stylem, že můžete si vybrat docházku svého syna nebo dcery v základní škole, ale buďte si vědomi toho, že to bude těžké a ta škola nebude dobře připravena a nebude mít dostatečný vybavení personální, materiální a tak dále, ale rozhodnutí necháváme na vás. Tak ono to je vlastně dost těžký, se rozhodnout pro tu běžnou školu, protože prostě člověk chce samozřejmě, aby jeho dcera nebo syn byly vzdělávány kvalitně. Takže tím trošku zpochybňuji tu opravdovou, férovou možnost rozhodnout se do kterého typu školy. Když se odkážu na ta čísla, která jsem tam viděl, a to znamená, že aspoň v některých segmentech počet těch dětí, které už dnes chodí do školy, školského proudu, tak je polovina, někdy i více než polovina. Tak to vypadá, jako kdyby teda poměrně dost rodičů se přes tenhle stupeň přeneslo. Možná je to totiž daný tím, že ta naše aliance, jednak tím, že já od roku 94 se zabývám profesionálně vlastně podporou dětí s těžším postižením, jejich rodiče se rozhodli pro ten typ vzdělávání. Takže a ta aliance sdružuje taky rodiče, kteří mají od dětí, které mají trošku složitější ten život a nemohou se všechny zařadit do kategorie mentálního postižení. Jsou tam děti, které mají to postižení opravdu těžší nebo kombinovaný, třeba taky. A v této skupině, když jsme se na to koukli, tak tam se ten počet speciálně třeba u dětí s mentálním postižením nezvyšuje. Protože jestli mluvíme o 3% před 6 lety, no před 7 a dneska o 9%, tak je to strašně malý číslo. Čili vlastně ta vaše zkušenost je odvozená od toho, že vy nastupujete ten segment dětí, jejíž integrace do běžné školy je velmi stížená. Dobře. Já jsem ještě chtěl paní Laurenčíkové,
Často se v těch debatách tak jako směšuje nějakýsi osud speciálních škol a praktických škol. A není to úplně jednoduché rozlišit, protože na jednu stranu to vypadá jako by jednoduše. Speciální školy jsou zřizované ministerstvem, mají rozpočet, těch se ten proces vůbec netýká. Praktické školy, tam je to složitější, o tom se budeme bavit. Ale když se ponoříme hloub do té debaty, tak je evidentní, že se ten proces bude týkat těch speciálních škol, protože spousta těch dětí, o kterých jsme se teďka bavili, no, tak to jsou žáci speciálních škol. Tak jenom jestli byste, protože jste byla si součástí toho procesu přípravy té nové zákona, toho paragrafu 16, který mění povahu té podpory pro školy, tak jestli tohle bylo něco, co jste jako během toho procesu už ohlednili, a jestli jako rozumíte, co to způsobí? Jo, tak já tady nejsem, že v tuhle chvíli třeba za ministerstvo školství, který je prostě tím jako vrcholným orgánem, který opravdu je zodpovědný za ty procesy legislativní i další, které prostě souvisí s celou jakoby nějakou proměnou doufujeme českého vzdělávacího systému. My jsme se snažili celou dobu, co existujeme, i já během svého tehdy ještě předchozího působení na ministerstvu školství, o to, aby se zlepšila dostupnost podpůrných opatření, tak aby i běžné školy, které prostě zjistí, že nějaké konkrétní dítě potřebuje buď asistenta, pedagoga, speciální pomůcku nebo nějakou jinou podporu, mohly na finanční prostředky na zajištění takovéto podpory lépe dosáhnout. Což nejenom z našeho pohledu a z našich zkušeností, ale ze zkušeností celé řady ředitelů, učitelů, nejrůznějších výzkumů je to hlavní dle vyjádření učitelů, ředitelů brzdou inkluze společného vzdělávání. Ta nedostupnost vyšších finančních prostředků na zajištění potřebných podpor. To by v ideálním případě ten zákon měl zlepšovat a my v to velmi doufáme. Já se domnívám, že velká část podpor, které se nyní realizují v tom segmentu základních škol praktických, může být dobře realizována také v tom běžném vzdělávání. Pokud právě zlepšíme tu finanční dostupnost potřebných podpůrných opatření, tak aby pro ředitele a učitele nebylo nedosažitelné zajistit si třeba kontinuální službu asistenta pedagoga ke konkrétnímu dítěti nebo nějaké další typy podpor. Rozumím, v tomhle to chápu, ale mě by zajímalo, jestli, protože ta novela byla přijata na jaře a má být v roce 2016 má teda být platnost, no ale mezi tím budou zápisy a tak dále. Chápu, že nezastupujete ministerstvo, ale ten termín je poměrně jakoby rychlý. Máme říjen a nestalo se teda z jiného hlediska nic. Takže možná jako ten vzkaz pro to ministerstvo by měl být, že bychom potřebovali vědět, jak bude vypadat ten itinerář. Otázka na vás je, jestli o tom něco víte, jestli ten itinerář existuje. Tak nemáme přesnou informaci o konkrétním itineráři, také bychom byli velmi rádi, kdyby ten jasný plán podpory pro školy a nějaká jasná komunikační strategie, kdyby co nejrychleji tedy ze strany ministerstva vzešla. Já věřím, že se na tom itineráři již pracuje. Možná jsou tady někteří zástupci, kteří potom v debatě mohou ty informace doplnit. My navrhujeme takových 5 základních kroků, které by se z našeho pohledu měly teď do toho září příštího roku stát. Tím klíčovým je dle našeho pohledu nastavení jasných finančních mechanismů, které by právě zajišťovaly tu finanční dostupnost podpůrných opatření. Dále vytvoření konkrétní metodické instrukce ukotvené v prováděcí vyhlášce k tomuto zákonu, která by jasně říkala poradenským zařízením, jak bude jejich práce od toho září roku 2016 vypadat, jak budou nastavené ty procesy diagnostiky, určování potřebných typů podpory, tak, aby byly samozřejmě dobře provázané právě s novým systémem financování. Domníváme se, že také velmi důležité základním školám praktickým, pokud nyní ministerstvo se rozhodlo zrušit přílohu vzdělávání pro žáky s lehkým mentálním postižením a tyto žáky vzdělávat v tom běžném rámcovém vzdělávacím programu s individuálním plánem, tak vytvořit prováděcí instrukci, která by v podstatě těm základním školám praktickým dala jasnou tedy instrukci, jak všechny ty procesy, které s touto změnou souvisí, budou nastavené. A domníváme se, že také je velmi důležité bavit se o nějaké komunikační kampani směrem ke krajům, obcím, tak aby i kraje a obce rozuměly tomu, co novela školského zákona
přinese do praxe, jaká bude jejich role a jaká bude podpora ze strany samozřejmě ministerstva školství pro realizaci těch pro inkluzivně nastavených legislativních změn. Takže souhlasím s vámi, že ten itinerář je důležité co nejrychleji do terénu poslat a rozumím i těm obavám z terénu, když ta komunikace třeba není dostatečně intenzivní, oni nemají příliš jasno v tom, co který ten segment čeká, tak že sebou samozřejmě ty změny potom nesou obavy. Ale vidíme, až si můžu poslední poznámku, že celá řada dětí s potřebou podpory prostě už v běžných školách není. A ty počty se postupně tady navyšují, byť jsou různé u jednotlivých typů handicapů a znevýhodnění. Ale musíme se také samozřejmě bavit o tom, jak nyní vypadají ty podmínky pro individuálně integrované děti, protože ani to není v tuhle chvíli úplně optimální a samozřejmě nejde pouze o to, jestli je dané dítě v běžné škole, ale také o to, v jak kvalitních podmínkách toho vzdělávání probíhá. Tady my se také setkáváme s tím praktickým příkladům. Ještě jenom jeden dotaz. Během té přípravy vím, že padala různá čísla, kolik by to tak jako mohlo stát. Máte představu, jaké je to poslední? O posledním oficiálním číslu představu nemám. Možná třeba pak tady ze strany ministerstva školství dostaneme nějaké konkrétní údaje. Dobře, děkuju. Já teď poprosím paní Šmídovou, jestli byste, vy zastupujete jednu specifickou část žáků a mě by zajímalo, lidé, se kterými pracujete, jsou většinou klienti speciálního školství, anebo čili oni mají jakoby svoji školu. Mě vlastně by zajímalo, jestli vy cítíte v tom procesu, který tam nastává, který byste teoreticky těch speciálních škol tam měl, jestli cítíte nějaké ohrožení své pozice. Ano, ti žáci se sluchovým postižením mají tradičně své školy, už je tady dlouhá historie vzdělávání sluchových postižených žáků. Na druhou stranu nějaká čísla tady jsou také o tom, že samozřejmě tito žáci přecházejí do lokálních škol. Ta otázka v případě sluchově postižených žáků je taková, že samozřejmě kdo je do těch lokálních škol přivádí, jsou jejich rodiče. A ti rodiče většinou chtějí, aby jejich děti byly jako slyšící děti a chtějí, aby jejich děti chodily do těch lokálních škol s těmi ostatními dětmi. Čili co se bude dít od příštího září, nebo co se pomalu děje, bude se asi dít více a víc je. Jedna z těch věcí, která je typická pro školy pro děti se sluchovým postižením, je to, že to je takzvaná škola rezidenční. A tak samozřejmě pro rodiče to je velké dilema poslat děti časného věku prostě do nějaké rezidenční instituce. Takže co se bude dít a co se děje na západě, je, že prostě v těch... Mám i praxi, jako já jsem školní psycholog a pracovala jsem například v Americe se sluchově postiženými. Takže co se děje? To, že jsme měli problém naplnit první, druhou, třetí, čtvrtou třídu. Protože samozřejmě v tomto malém věku, v časném věku, rodiče posílají ty děti do těch lokálních škol. Díky tomu, že v těch lokálních školách nicméně jim ta podpora nebyla dána, a nerozvíjeli se tak, jak by mohli, ten boom potom nastává na druhém stupni. Boom příchodu k vám. Ano, přesně tak. Ty děti se vracely zpátky do těch speciálních škol, protože ve Spojených státech mají stále speciální školy, nebo prostě školy pro neslyšící. Čili ano, nastával boom na druhém stupni. Čili teďka mluvíte o americké zkušenosti. Ale tak já si myslím, že to tak bude i tady. No, ale postupně. To je potřeba, a že už ty trendy tady jsou trošičku taky vidět, že prostě v tom mladším školním věku ty rodiče chtějí mít děti blízko sebe, nicméně s tím druhým stupněm, když ty nároky se zvyšují, i ty komunikační nároky, i ty nároky na instituce, tak ty děti prostě nestačí a ti rodiče, kteří nejsou spokojeni s tím, že ty děti teda potom tam jenom tak sedí, tak posílají děti zpátky, nebo budou posílat děti zpátky do
Čili já jenom skonu, to znamená, váš pocit ohrožení neplyne ani tak z toho, že by vám zrušili domeček, na který je napsáno speciální škola, ale že s tím trendem obecného příchodu dětí s nějakým problémem do běžných škol se stane, že minimálně na prvním stupni děti s tímto typem postižením budou chodit do běžné školy, budou se k vám vracet později a bude poměrně obtížné je rozdělat. Jedna věc je, co s tím samozřejmě souvisí, tím, že ty rodiče budou posílat děti do takzvaných lokálních škol, zajímá bude i financování. Čili pak je problém jako ufinancovat třeba ty nižší stupně, když tam nebude dostatečný počet žáků. Na druhou stranu pak je ten problém s tím druhým stupněm. Čili to je to, že budou odcházet finance za těmi dětmi do té školy. A ještě jednu otázku budu mít. Nakolik je reálné, aby podpora pro tyhle děti šla s těmi dětmi na ty školy, kam jdou? Teďka nemyslím finanční podporu, teďka opravdu myslím ty lidi, kteří jim pomohou. No, tady je takové určité specifikum a to je to ta komunikace. Aby se neslyšící dítě opravdu optimálně rozvíjelo ve všech kategoriích, nejen prostě v oblasti čtení, psaní, počítání, ale také sociálně. Je dobré, aby někdo v té škole komunikoval s znakovým jazykem. To znamená minimálně učitel, minimálně ty děti okolo, ponejlépe celá škola, aby to tak bylo úplně ideální. Možná tam bude i nějaký asistent pedagoga, který by měl umět ovládat znakový jazyk. To znamená, tam když to přeložím, tak jako já to rozumím tak, že aby se tam to dítě cítilo dobře, tak by muselo mít takovou podporu, která není současnou podle vás. Není reálná vůbec. No, ještě. Ano, tak jsem to zpřál. Dobře, děkuji vám pěkně. Já poprosím pana Slavíka, protože vy teda za sebou máte vlastně zkušenost toho přechodu základní školy praktické, kterou zřizoval kraj, v běžnou základní školu, kterou zřizuje obec Přikopáka. Jestli můžete tu zkušenost popsat. Tak to je takový docela zajímavý a zamotaný příběh. Já jsem tam dělal ředitele v té základní škole praktické, pak jsem se stal starostou a z pozice starosty jsem si to místo zrušil a tu školu jsem vlastně ve spolupráci s krajem spojil s naší v uvozovkách běžnou základní školou. Čili vy máte v obci tedy dvě školy? My tam máme víc škol, my jsme takový trochu postižený region jakoby vysokou nezaměstnaností, takže školství je náš průmysl, vždycky říkám. My tam máme mateřskou školu, kterou zřizujeme základní školu a základní uměleckou školu, kterou jsme také převzali od kraje. To je jako jedno zařízení a pak u nás ještě působí výchovný ústav pro děti a mládež, ten je zřizován ministerstvem školství a potom krajská střední lesnická škola. No ten přechod, nebo ten samotný proces, já jsem úplně u toho nebyl, nebo respektive nebyl jsem u toho, když ty děti přešly na tu běžnou základní školu, protože to už šlo jako, že mimo mě, čili nemůžu úplně přesně jako popsat, jak to tam probíhalo, nicméně samozřejmě informace mám, protože jsme malé město, 2500 obyvatel, takže se tam s nimi vídám téměř denně. V podstatě, abychom to úplně nepřeceňovali, u nás došlo k tomu, že do té základní školy jsme jakoby umístili ty dvě zbylé třídy, malotřídky, znamená, vzdělávalo se tam víc ročníků dohromady. No a ty si jeli v podstatě svůj školní vzdělávací program právě podle přílohy LMP. A byla snaha, a to se i povedlo, na některé předměty ty děti zapojit na výchovy a tak je zapojit jako do, řekněme, běžného nebo výhodu. S tím rozvrhem, původní představ byla taková, že to bude daleko ve větší míře, ale s tím rozvrhem se nakonec ukázalo, že to po organizační stránce není až tak jednoduché a ta prvotní představa prostě se nepodařila na to. Tak asi tak, stručně. No, to není jednoduché, to asi tak jako všichni tuší, ale... No, mysleli si, že to půjde, že půjde víc zapojit jako ty děti, že se budou v uvozovkách na takové ty jakoby
předměty, kde skutečně se ty školní vzdělávací programy liší nejvíc, to znamená třeba matematika, český jazyk a tak, takže budou zůstávat v těch svých speciálních třídách. A na předměty jednak výchovy, ale třeba já nevím, i na zeměpis, takže by mohli se vzdělávat jako v třídách běžných, s tím, že by samozřejmě tam byla nějaká úprava na to, že by ten učitel prostě respektoval tu, ten vzdělávací, školní vzdělávací program pro praktickou školu. A na co to narážel? Vy jste už to zmiňoval, že trochu problém je teda učitelů. No, hlavně na ten rozvrh, ale potom, abych se možná vrátil i k té tezi, kterou jsem tady říkal, i na neochotu možná těch učitelů, kteří na to nebyli zvyklí a nejsou zvyklí, nejsou na to připraveni, ani ta škola vlastně na to není připravená. A já bych ani nemluvil o tom, že jsme nějaký nositelé inkluze, ale spíš se nám povedlo jakoby vmísit tu praktickou školu do té základní. No to zní tak jako, to znamená, ten důvod, proč jste vlastně k tomu přistoupil, tak pokud vím, tak to bylo proto, že kraj už tu praktickou školu nechtěl zřizovat. Chtěl po obci, aby tu školu převzal. Ano, ten tlak byl ze strany Karlovarského kraje dlouhodobý, protože došlo k takové disproporci, že některé základní školy praktické, dříve zvláštní, byly zřizovány kraji, některé byly zřizovány obcemi. A kraj to chtěl sladit a čekal v podstatě na rok 2005, kdy byl přijat nový školský zákon a těšil se na to, že vlastně ty, že zřizovatelské funkce krajů nebudou ke speciálním školám, nebo respektive k zvláštním školám. Ono to tam zůstalo v tom zákoně, takže jako by neměli v tu chvíli ten legislativní nástroj nebo tu páčku na to, aby donutili vlastně ty obce, aby si ty školy převzaly. No a nám ubývali žáci, to byl ten hlavní důvod. A tady já bych si možná jako dovolil, nemusí spolu panelisti úplně souhlasit. Já si dovolím tady nesouhlasit s paní Laurenčíkovou o tom, že přirozeně se ti rodiče jako dost rozhodují, aby se jejich děti vzdělávaly ve školách běžného proudu. Mluvím teď o tom mentálním postižení, protože o těch ostatních toho opravdu moc nevím. Já si myslím, že to je tím, že někdy kolem roku 2008, já jsem byl i dokonce na nějakém setkání s vámi, a vidím tady možná i paní kolegyni Felcmanovou, jestli se nepletu, tak pardon, ale myslím, že jsme se někdy vedli. V podstatě tam bylo řečeno, a už se něco takového připravovalo, že zvláštní školy jaksi nebudou, tak bylo řečeno, my přestaneme diagnostikovat LMP, a to na prvním stupni určitě, a dál se uvidí. A to se i nakonec stalo, to znamená, že v podstatě ty základní školy praktické přestaly mít přísun dětí. Já jsem začínal na škole v roce 2002, měl jsem 73 žáků, a když ta škola končila, tak jich měla 18. A naprosto prostě poradny přestali LMP diagnostikovat a v podstatě přestali i do těch doporučení psát, aby se tyhle ty děti vzdělávaly podle přílohy. Můžu mít dotaz, rozumím, že ta škola končila s 18 dětmi, předpokládám, že těch 18 dětí jste potom vyrušení implementovali na běžné základky, no ale to teda pro mě tak jako logicky znamená, že ti ostatní jako nediagnostikovaní přesně do té základky šli tak jako tak. Ano, ti tam zůstali, ale nejsou diagnostikovaní a nedostávají v podstatě absolutně žádnou podporu. Paní Olešíková chtěla krátce reagovat. Já jsem chtěla reagovat na tu diagnostiku velkého mentálního postižení. Samozřejmě nejde nijak logicky příliš vysvětlit to, že jsme v uplynulých mnoha desetiletích měli opravdu mnohonásobně víc diagnostikovaných dětí s lehkým mentálním postižením, než je tomu třeba v nějakém evropském průměru v dalších vzdělávacích systémech. Stalo se pouze to, že Česká školní inspekce začala, v podstatě udělala sérii tematických inspekčních kontrol právě v tom segmentu školských poradenských zařízeních a jenom se ptala v podstatě na to, na základě jakých diagnostických kritérií byly jednotlivé děti z LMP diagnostikovány.
a jinak se nestalo nic úplně většího systémově. A ta poradenská zařízení prostě i na ty zprávy o tom, že v České republice opravdu není nijak logicky vysvětlený ten několika v podstatě jakoby násobně vyšší počet dětí z LMP, nežli je tomu třeba v jiných zemích, tak v podstatě na tyto zprávy i na ta šetření České školní inspekce reagovali tím, že začali přesněji tedy pracovat tou diagnózou velkého mentálního postižení a opravdu se ta diagnostika snížila na zhruba teď nějakých současných 1,8% dětí s touto diagnózou. Na rychlou reakci. Já bych chtěl říct, že mám takovou obavu, že budeme zase muset vysvětlovat něco za pár let, protože u nás bude té LMP tak málo, že ve srovnání s tím celým světem budeme zase jako raritou. A možná to tady trochu odlehčuji, ale přijde mi to opravdu jakoby ode zdi ke zdi. A navázal bych na to, co tady bylo řečeno, na co jste se ptal i vy, to je, já mám pořád pocit, že my jdeme jakoby odzadu, že my připravíme zákon s nějakým pevným termínem a teprve nyní vymýšlíme prováděcí předpis, teprve nyní tady byla řeč o itineráři, o instrukcích do těch škol, proto je to téma tak výbušné, protože se o tom neví. Ví o tom odborníci, ví o tom lidé na ministerstvu, ale na vesnické škole našeho typu o tom prostě neví ani ředitel, to bylo vždycky pán Hůb, pan ředitel. Ani učitelé samozřejmě, oni neví, na co se mají připravit, oni neví, jestli se mají připravit svoje DRP, nebo co to pro ně přinese, takže... Já se ještě zeptám na jednu věc, co znamená, že u vás to vlastně bylo tak, že vy jste vlastně ty děti integrovali jakoby skupinami. To znamená, vy máte jednu či dvě třídy v základní škole, pokusili jste se o nějaké provázání těch dvou skupin dětí a to se vám povedlo jenom částečně, kromě jiného, protože učitelé tomu nejsou příliš nakloněni. Kromě to nějak nesitelně. Ano, a ještě bych tam připojil jednu poznámku, že ti učitelé ani nemají dostatečnou podporu, aby tomu třeba přišli na chuť, aby změnili tu svoji motivaci. Dobře, děkuji zatím. Poprosím paní ředitelku Kindíkovou, to znamená zástupkyně školy, jak si v Praze, přímo v centru, kde je škol hodně. A jenom jestli byste teda popsala vlastně svoji zkušenost, jak vy jste se tedy stali školou pro děti. Tak, já už jsem tu historii popisovala jako na mnoha místech, tak ještě jednou tady. Je to vlastně dílo v podstatě náhody, protože já když jsem nastupovala do školy jako běžný učitel v roce 1999, tak tam vlastně na gymnázium v rámci běžného přijímacího řízení prostě prošlo dítě s diagnózou porucha autistického spektra. A já když jsem začínala učit, tak jsem prostě jako učitel dějepisu přišla do třídy, kde bylo dítě, které prostě mlátilo hlavou o lavici, když se mu něco nelíbilo, bouchalo tuškou soustavně. Seděla tam s ním osoba, o který já jsem jako učitel nevěděla, kdo to je, co to je. Pak jsme teda pochopili všichni, že to bylo v době, kdy ještě asistenti pedagoga nebyli, že to je osobní asistent. A takhle jsme se vlastně jako úplně prokousávali v podstatě jakoby od píky k tomu dnešnímu stavu, kdy vlastně s postupem času, když jsme se naučili teda v praxi skutečně s těmito dětmi pracovat a postupem času nás začali především odborníci doporučovat jako školu, která se jakoby nebojí té integrace a která s těmi dětmi pracovat umí. A dneska už jsme jakoby si sami uvědomujeme, že to, co děláme, by mělo být běžné i někde jinde, ale bohužel opravdu pořád narážíme na to, že to tak jako není. A ty naše aktivity se vlastně hodně přesunuly k tomu, že pomáháme ostatním školám v tom, jak ty věci dělat a vlastně u nás zveme je k nám do školy, pořádáme různé semináře. Čili jste jako metodickým centrem. Jsme v podstatě takovým metodickým centrem, máme to i ve zřizovací listině, ale nedostáváme na to ani korunu. A to mě jenom zajímalo, jestli jste se pokusili
o to získat na to nějakou korunu? Takhle, já teď do toho trošku to řeknu jako z jiného soudku. Když ředitel chce, tak si vždycky poradí, jo, ale není to systémové řešení a to je právě to, co mě nějakým způsobem děsí. Takže my se samozřejmě snažíme dosahovat na různé finanční prostředky, ať už z rozvojových programů. Měli jsme na gymnázium teďka projekt z OPI, kterým jsme vlastně platili speciálního pedagoga, školního psychologa na gymnáziu. Zavedli jsme i systém vlastně podpory těch žáků v rámci jakoby doplňujícího vzdělání, česky řečeno doučování, kdy jsme jim vlastně jakoby pomáhali tam, kde je tlačila bota. Ale to jsou všechno jakoby krátkodobé věci, které mají ten časový horizont v průběhu trvání toho projektu. Vemme si příklad tady ten bývalý projekt VIPRAMS, dneska rozvojový program na podporu školních psychologů. My v tomto projektu jsme od začátku, nejdřív jsme měli půl úvazku speciálního pedagoga, půl úvazku psychologa školního, dneska jsme na půl úvazku školního psychologa a každý půl rok čekáme, jestli ten rozvojový program jako znova bude nebo nebude. Řešíme tady vlastně ty finanční prostředky i jako školy na městské části Praha 1. Pořád hledáme nějaká řešení, ale systémové řešení to není v žádném případě. Já v podstatě školního psychologa si platím jako službu. Školního speciálního pedagoga nad rámec toho půl úvazku si také platím jako službu, protože prostě chci, aby ty děti ten servis na škole měly a je to pro mě důležité. A mám rozpočet takový, ze kterého si to můžu dovolit platit. Ale jsou školy na tom tak, že jejich rozpočet to ani neumožňuje. Vemme si další věc, když mluvíme o té oblasti financování asistentů pedagoga, kdy my vlastně každého půl roku vypisujeme velmi složité žádosti o to, že žádáme na asistenta pedagoga a ani vlastně nedostanu na základní škole nikdy to co si žádám. To je prostě, takže zase hledám nějaké varianty, jak tyhle ty prostředky získat a jak to vlastně udělat, abych tyhle ty pracovníky, kteří otevřeně říkám pracují za almužnu, vlastně mohla ve škole mít, protože pro děti s diagnózami porucha autistického spektra je třeba asistent pedagoga nezbytným podpůrným opatřením. Abych měl představu o číslech, to znamená, vy jste říkal, že žáků s touhle diagnózou máte zhruba 35 na obou školách. To znamená, kolik máte zaměstnanců, kteří je mohou podporovat? Máme 20 asistentů pedagoga, máme školního speciálního pedagoga, máme teda školního psychologa jako službu a máme výchovného poradce, který vlastně působí jako metodik pro tuhle tu oblast, ať už ve vedení lidí, asistentů, pedagoga, tak v práci třeba s rodiči. A to teda při celkové velikosti školy? Celkem máme 850 dětí na obou školách. A teď tedy ještě představíme, že teda tady máte nějaké personální obsazení a by na to byly peníze. Tak jestli tak, jak to máte nastavené, jako je to vyhovující a jestli by vám to umožňovalo vlastně nějakou ve prospěch těch dětí i rodičů pokračovat dál, jestli prostě považujete ten systém za nastavení správný, jenom bohužel tedy není zatím dostatečně financovaný. To, co máme my u nás ve škole, tak jak jsme si vlastně vybudovali poradenský systém, tak pokud ho ufinancuju, tak si myslím, že je úplně v pořádku. Nepotřebujete na ně nic. Dobře, děkuju. Já teď začnu, než potom dám slovo publiku, tak ještě bych, nebo jestli má někdo nějaký konkrétní dotaz, jak dlouho se to budovalo? Vy jste říkali, jsme si to vybudovali a mě by zajímalo, jak dlouho to trvalo na těch 35 žáků. Jo, to znamená, že jste si dostali... Teda první žák s poruchou autistického spektra v roce 99. Já jsem ve funkci od 1. dubna 2006 a tam jsme byli na nějakých asi 6 dětech. A teď jsme na 35. To děláte vy konkrétně a dostali jste se z těch 6 na 35. To znamená, máte tam 4%. Ano. Děkuji. Tak a... Ještě vám to tam. Já vás teda poprosím jenom, když budete
zmínit. Dotaz, prosím, představte se jenom, abychom Blanka Veselá, Říčany, základní škola Nerudova. Já bych se chtěla zeptat, kolik dětí máte ve třídě, kde jsou ty děti integrované? Jaký počet je? Na gymnáziu máme normálně běžný počet studentů, to znamená 30 dětí. A tam je počet integrovaných studentů jedna, většinou jedna nebo dva, ale to jenom proto, že to tak jako opravdu vyjde, jo? Že se takhle dostanou. A co se týče základní školy, tak tam se pohybujeme, tam máme třídy od nějakých 18 dětí do 30, záleží na tom, kolik je tříd ročníků, a ve většině dneska už v podstatě nemáme třídu, ve které bychom neměli nějaké dítě na individuálním plánu. Tam jsou tyhle máte kolik dětí? No, tak v jedné třídě máme 20 a v druhé třídě máme 22. Děkuji. Já bych ještě zahájil jednu otázku položím vlastně všem postupně. Začnu Marii Smekalovou. Zkuste pojmenovat každý ze své pozice, co by se mělo stát, aby stát ten proces, který teda jako by měl se ostat spustit v září 2016, abyste se na něj byli schopni připravit. Teďka trochu pomíjme, jestli to za ten jako necelý rok dá stihnout. Spíš jako pojmenujme i ve vztahu k ministerstvu a k tomu systému, jakou podporu pro vaše zájmy, pro vaše pracovní nebo sociální pozici byste potřebovali. Této skupiny. A to si myslím, že ale na úrovni nejenom jako školství, ale nějaké jako třeba společenské inkluze. Myslím, že to je nějaké trošku jako širší téma. Takže tohle. A pak tam vnímám ještě druhou rovinu, čistě v tom rámci toho školství, že tam je velik, jako cítím tam tlak na nějaké stejné výstupy a výkony. A to ve spojitosti tady s tímhle mě naplňuje obavami a nejistotou a nevěděla bych, jak k tomu přistoupit. Naplňovat potřeby jejich a zároveň nějaké ty potřeby. Tak když to pojmenováváte, že by to měla být nějaká demitizace nebo jasnější pojmenování nebo jaksi na společenské úrovni. A teďka, když to vezmete, jako jste vystudoval pedagogickou fakultu, pravděpodobně to chcete dělat. Tak jak by měla vypadat ta podpora pro vás? Vlastně mluvit o těchto žácích jako o reálných žácích těch třídách. Ne jako o skupině, která je tak jakože bokem a chodí do nějakých těch jako poraden a tam jim někdo pomáhá, nebo to je nějaký ten žák v třídě, který má jako toho nějakého asistenta, ale jako o žácích, kteří jsou v té třídě. Takhle. A když si představím, že teda přijdete na školu, tam takový žáci budou, čili vy už jako nebudou abstraktní, budou sedět takhle v lavici, tak co pak budete potřebovat? Moc bych ocenila, kdyby tam byl někdo, kdo se v tom, vyzná, kdo tam se mnou jako bude a kdo s ním se to měla popovídat, promluvit a kdyby měl nějak jako víc a mentorovat na začátku. Dobře, děkuju. Poprosím tomu Maxovo, kdež? Já si trošku musím jako vymezit nebo nějak to komentovat. Mně nepřipadá, že teď je teď máme jako málo času najednou do příštího září. Jo. To prostě nezačalo tím, že skončil nějaký projekt, který realizoval UPOL a člověk myslí, to je proces, který jako tady skutečně je 20 let.
jenom se o tom dřív tolik nemluvilo. Takže je ten zákon školský, který platí léta, máme tady úmluvu o právech osob se zdravotním postižením, který jsme ratifikovali, který platí léta a zakládá právo každého dítěte být v běžné základní spádové škole. Takže já zkrátka to já mám potom, když vás potom to nechám dostat, tak to využiju, to se říkáte. Mě by vlastně zajímalo pojmenovat, jestli tedy to příští září 2016, jestli teda pro běžnou školu představuje zlo nebo nepředstavuje zlo? No, vzhledem k tomu, že se že vlastně docela často, mojí prací je docela často vyjednávat ve školách společně s rodiči, aby je ta škola vzala, za jakých podmínek je může zít a jak to udělat ve třídě, aby tam se to dítě i ty ostatní děti měly dobře, aby učitel věděl, co s ním, aby uměl využít svého pomocníka, asistenta, tak teď teda paradoxně, školy říkají, ale my teď nemusíme dělat nic, protože počkáme, až jak to bude od toho září. No a my se snažíme říct těm školám, že to prostě takhle jako není, že oni už spoustu věcí musí vlastně dělat, jako doby měli, no člověk to nemůže nařídit zvlášť pozice teda naší, ale já v tom teda zlom, já v tom zlom nevidím. Mě připadá, že zlom potřebujeme všichni v hlavě. Jo, ale to nám neudělá teda 1. září 2016. Počkáme, uvidíme, co třeba. Ale jestli byste teda ještě pojmenovala, co byste vy potřeboval ze své pozice v tomto případě někoho, kdo vyjednává z rodiče. Co by vám pomohlo si rozlepšit naši pozici? Skoro mi připadá, že že je velikánská masáž jako občanů, našich spoluobčanů, které tím, jak to bude teda strašný, jak to všechny poznamená. Asi víc příkladů škol, kde se s tím umí poradit a jakou dostali podporu, aby to zvládli. To mi připadá, že opravdu toho je strašně málo. Čili zveřejňovat příklady. A já se teda zeptám to, ano, to, protože to se dá něco udělat. Ale mě by zajímalo, má to pocit, že je dostatek takových případů reálně? To znamená, jestli ty školy opravdu, o kterých je možné dát, jestli opravdu je dostatek? Myslím, že je dostatek. Tak se dobře, děkuji, prosím, Klávo. No, jenom navážu na to, co už tady teď zaznělo, a to už jsem říkala i na začátku. Já si myslím, že opravdu nám jako hodně chybí komunikace, takže bychom jako myslím, všichni velmi potřebovali jako intenzivní komunikaci ze strany ministerstva, školství, směrem ke krajům, k obcím, k profesním asociacím. Teď narážím na školská poradenská zařízení, narážím i na pedagogické asociace, které prostě mohou potom nést ty informace o tom, co v tuhle chvíli opravdu reálně se mění, co už naopak třeba by mělo běžet, tak jak říkala Pavla Paxová, jenom teď to možná dostane nějakou větší finanční podporu pro to, aby ta praxe byla prostě lépe zvládnutelná. Tak opravdu jako bych možná nejde. To bylo dobré, jako vzdělit, jestli ji opravdu dostanu. Jasně, samozřejmě, s tím souhlasím, ale měli by dostat tak, jak ten zákon je koncipován, tak počítá s nárokovou finanční podporou na podpůrná opatření v jednotlivých stupních podle toho, jak masivní ta podpora u konkrétních dětí má být. V tom samozřejmě bude klíčová role právě školských poradenských zařízení, takže si domnívám, že i oni potřebují ze strany těch tedy nadřízených orgánů nějaká jasná informace a co nejrychlejší instrukce. Myslím si, že tam, kde nejsou informace o tom, jak ty procesy budou vypadat, že na ty změny nebudeme sami, budeme mít prostě další podpory, ať už ve formě nějakého pedagogického mentoringu, školní supervize, dalších odborníků, s kterými budou školy moci spolupracovat, tak tam se potom samozřejmě objevují obavy, nejistoty, strach. A já tomu absolutně rozumím. Takže myslím, že jedna věc je opravdu ta komunikace i o tom, co už teď dobře v terénu funguje, jak říkala Pavla Baxová, a komunikace taky o tom, že prostě už v tuhle chvíli ty třídy jsou poměrně pestré. Už v tuhle chvíli tady vidíme například paní ředitelky Kendíkové, prostě v běžných školách se objevují děti, které potřebují nějakou podporu, nějaký víc individuální přístup. Mají na to už spoustu let zákona nárok, protože ta praxe té zákonné tomu, co zákony říkají, neodpovídá, je vlastně něco, co bychom měli řešit opravdu kontinuálně. A myslím, že by se
že by se neměla stát žádná revoluce od září příštího roku a že v podstatě jenom to, co ten zákon má zlepšit, tak by měl opravdu zlepšit tu finanční dostupnost těch potřebných podpor, která z vyjádření samotných učitelů a ředitelů byla hlavní brzdou společného vzdělávání, ta nedostupnost těch potřebných finančních prostředků, což souvisí s tím, co jsme tady slyšeli, nedostupnost prostředků na asistenty pedagoga, jejich nelogické a velmi složité financování a další věci. Tam já se domnívám, že ten zákon může velmi významně napomoci, hlasovala pro něj celá poslanecká sněmovna, tudíž i ministerstvo financí by teď mělo ministerstvo školství na pomoc a mělo by prostě ty finanční prostředky na zajištění té nové právní úpravy poskytnout. Takže komunikace, odpůrné nástroje samotným školám, ředitelům, managementu škol, poradenským pracovníkům a samozřejmě otázka další, která je velmi důležitá, která tady zazněla, nějaká příprava pedagogů, aby prostě byly lépe prakticky připraveni na práci s tím bezpečným žákovským kolektivem. Jak by to mělo vlastně prakticky vypadat? Měl i nějaké kvalitní další vzdělávání a přímou podporu pak v praxi. Jako naše zkušenost odpovídá docela přesně tomu, co říkal pan ředitel, že když my se ptáme ředitelů jednak běžných základních škol, ale dokonce i těch základních škol praktických, jestli mají alespoň jako rámcové představu, co je čeká, tak to nemají žádnou představu. Prostě jako nepřišla žádná informace, neumím to posoudit, nesedím na té židli, ale říkají to prakticky jedno. Poprosím pana ředitele, pana starostu, ale já jsem pořád učitel, starosta jenom na chvíli vždycky. Jo. Tak co by vám pomohlo? No, já jsem si tady udělal poznámku, abych na to nezapomněl. Našel jsem si peníze a ono to tak tady jako by se prodlo už v podstatě i kolegyň to, co říkali, ale já myslím, že tak je. My jsme jako naše škola, která má 300 žáků, nikdy nedosáhli na školní psychologa. Speciální pedagog přišel právě z praktické školy, takže to jsme řešili. Problém u nás je třeba logopedie, takže logopedický asistent aspoň. Obrovský problém sehnat nějakého garanta logopedického, tak myslím, že máme nějakou kolegyni z Prahy tady, která to tam jakoby, ale ta asistentka, která prošla nějakým tím vzděláváním, tak to tam hospodařuje. My jsme na to dosáhli prostřednictvím OPVK, kdy jenom na jeden rok bylo možno tyto pozice obsadit, plus ještě asistenty pedagoga, kteří paradoxně z projektu měli super peníze oproti asistentům, který jako byli získaný na základě podpory z krajského úřadu. Takže to bylo takový jako, jo, teď mám dva, v podstatě od obou chci stejnou práci, ale jednoho platím jinak, lépe, a jednoho za to, co si zaslouží asi. Tak tohle to se jakoby povedlo i ufinancovat a teď bohužel od září, nebo respektive v červnu ten projekt skončil a od září co? Tak naštěstí škola má úplně plný fond odměn, protože má pořádného zřizovatele. A takže teď nějak jsme se domluvili, že do konce letošního kalendářního roku, že sice v menší míře některé pozice jako by musí opustit, takže někteří asistenti odešli, bohužel, ale nechali si na půl úvazku právě toho školního psychologa a zůstala tam ta logopedická asistentka. No a hradí to, nebo dofinancovávají to ze svého. A tak nějak se všichni upínáme k tomu, že zase jako nové programové období snad je slíbena nějaká výzva. Teď nevím, abych řekl něco, že si leden, únor, že by se znovu do toho přihlásili a že bychom znovu hledali peníze, jak si vlastně pomoci tak sami nebo z jiných zdrojů. Obecně musím říct, že zřizovatelé, respektive zastupitelé, mají velký problém s tím dofinancovávat učitele, protože zejména na těch menších městech a obcích ty rozpočty jsou napnuté a tak jako všude, že? Ale prostě je tam pořád taková představa, že je tady stát, který garantuje to vzdělání. My vám zaplatíme teplo, my vám vyměníme okna, ale nechtějte po nás, aby jsme vám platili učitele. Já se ještě zeptám na jednu věc. Vy jste zmínil, že při té snaze propojit ty dvě původně odlišné školy, byl docela problém s tím, aby to přijali učitele. To je věc, která se tady opakovaně, to znamená i ta příprava učitelů, že to je nutná. Když se to promítnete do té konkrétní školy, by to vlastně mělo vypadat? Jako má někdo přijet a vysvětlit to, nebo ty lidi budou někam jezdit, nebo
jestli jak by mělo vypadat reálná podpora učitelů a jejich profesie, aby tuto roli zvládli. A z vlastní zkušenosti, kolik času by na to bylo zhruba potřeba? No, to už tam taky zaznělo, paní kolegyně, to je opravdu kvalitní příprava dalšího vzdělávání, nebo kvalitní další vzdělávání učitelů, které by, si myslím, se mělo by tímto směrem jít a mělo by třeba fungovat víc jako, já nevím, jestli seminářů, ale spíš možná nějakých dlouhodobějších školení, která, že by se ti učitelé setkali s těmi žáky, že by je viděli v jiném prostředí, třeba v nějaké jiné škole, ale nevím, jaké, protože ty speciální nebudou vlastně. Speciální budou. Speciální budou, promiňte, tak... Možná někde ty ženy si budou ty praktické nebo nebudou, to je jako to složitější, k tomu se ještě vrátíme. Ne, no. Tak to je taková jenom poznámka, ale... Takže určitě bych byl za to, aby to bylo nějaké dlouhodobější a kvalitně vedené prostě další vzdělávání. Jasně, já to spíš teďka se ptám kvůli toho, že to chci konfrontovat z vaší praxi. Vaše škola někde je konkrétně, vaše učitelé se nějak někde vzdělávají. Mm-hmm. To znamená, vy máte zhruba představu, jestli tam máte, jestli je v Plzni prostě pedagogické, teďka pardon, jak se to jmenuje, to krajské pedagogické centrum, nebo nějaká jiná instituce, kde víte, že vaši učitelé dostávají kvalitní vzdělávání. A mě zajímá, jestli prostě považujete tak si za dosažitelné pro vás, reálné, že učitelé budou mít tu podporu, kterou potřebují, z vaší konkrétní zkušenosti. Říkat jako obecně, že by bylo dobré, kdyby to bylo, to bylo ano, ale teďka se ptáme, jestli je to reálné. No, reálné to je, ale nemyslím si, že dlouhodobě. Právě z toho projektu OPVK, který naše škola absolvovala, tak měli tam další vzdělávání zaměřené na inkluzi a protože na to měli poměrně dost peněz, tak byli schopni si v úzovkách objednat službou kvalitní lektory a pro ty učitele, kteří třeba o to mají zájem nebo kteří jako jsou na to této situaci inkluze, mají k tomu jakoby tématu blíž a chtějí dál třeba se i tak jakoby, že vzdělávat, tak pro ně to bylo nesmírně přínosné. A pak tam bylo samozřejmě i určité procento toho pedagogického sboru, které na to tak jako koukalo a říkalo, no ale takhle my to neděláme, my to děláme úplně jinak, jo. Už leta. A takže... To znamená, že kvalitní kurz má... Má svůj cenu. Ale má omezený dosah. Taky, ale když do toho zapojíte celý ten sbor a když budou si to moc třeba i ty učitelé zažít někde a vyzkoušet, tak třeba z toho taky jako se vytratí ta obava a třeba nakonec se valná většina toho sboru jako přikloní k té inkluzi a zjistí, že je potřeba pro to něco udělat, že to nepřijde samo, to nepřijde žádnou vyhláškou, žádnou instrukcí, ale že je potřeba se o to zasloužit a možná se toho nebát, ale asi teď to, jako v té informační jako v tom informačním vakuu, tak se to těžko rozhání, že ty hlavy, ale že to potom půjdou prostě. Nicméně pro vás teda to příští září není asi zlomový okamžik, kdy už jste ten proces absolvovali. Tak já jsem takový pragmatik, já myslím, že se nestane vůbec nic. Díky. Prosím paní Šmílu, aby to formulovala za sebe. Co by vám udělalo radost? Co by se mělo stát? Víte, já bych chtěla říct peníze, aby to bylo tak jednoduché, ale to by byla asi ta nejjednodušší věc, ale bohužel to tak není. A jak víte, školství je vícefaktorová záležitost a prostě tady je spousta věcí, které prostě se musí takhle propojit, aby ta situace byla ideální. Tady v tom vzdělávání dětí se sluchovým postižením jsou takové dluhy již prostě 20 let, že co se stane příští září, vůbec jako ani nehrá tak velkou roli, jestli tam budou finance, ty už tady chybí prostě už 20 let koncepce vzdělávání sluchově postižených. Odkud, kam a jak? Tady není žádné hodnocení, žádný monitoring, žádná evaluace, prostě chybí kvalifikovaní pedagogové,
prostě tak, aby byly vzdělávání podle těch nejlepších praktik, když to tak řeknu. A prostě finance, ano, bylo by to krásné, ale to není tak návrh. Ne, jako já, když bych trošku parafrázoval to vaše vystoupení, a nevím, že to asi vám by udělalo radost, tak ať... A my jsme začali úplně znova, v těch 90. letech, kde jsme začali a pak to přestalo. Já jsem měl, že byste třeba říkala, ať nám to netáhali, jestli to tady nějak jako zařídíme sami. Ano, to taky tak, no ne, tak my ty finance taky potřebujeme, to je samozřejmě. To je peníze nikomu jako radost neskazí, ale v zásadě v tuhle chvíli je to tak, že jsem měl pocit, že vy si to chcete nějak vyřešit mezi sebou. Já bych... No, tady samozřejmě potřebujeme podporu toho ministerstva školství a to je teda velice klíčové, protože přestože tady dochází k určité decentralizaci, tak ta koncepce, aby se zabránilo tomu, že ty výsledky budou v každém kraji úplně jiné, prostě tady musí přijít prostě z toho ministerstva školství. Tady prostě není žádné rozumné vedení v tomto oboru, ještě tak musím říct. Bohužel tady stagnuje i ta spolupráce vysokých škol tímto směrem na vytváření nějaké koncepce. No nic, prostě jsem řekla, chybí tady koncepce a to mi přijde asi to nejzávažnější, aby se něco vidělo. Jedna poznámka tady. Dobrý den, Tamara Kováčová, Iguin, ale zároveň předsedkyně expertní komise při otázkách vzdělávání právě při ASI. Bych chtěla jenom doplnit, že co by se mělo stát, že tak, jak vypadá paragraf 16, co se týče systému podpůrných opatření, co se týče vzdělávání žáků se sluchovým postižením, tak právě v těch mírách podpory 4 a 5, tam jsou velmi dobře přesně popsané ty potřeby, že dítě potřebuje, dítě jako uživatel znakového jazyka potřebuje znakující kolektiv, znakujícího pedagoga. A vlastně ono by bylo teďka ideální, kdyby se to prostě stávalo. A je to úplně jedno, jestli to dítě je ve škole hlavního vzdělávacího proudu, nějaké skupinové integraci, anebo ve škole pro sluchově postižené. Důležité je, aby vlastně všechno to, co děláme, šlo za tím dítětem a za naplnění jeho vzdělávacích potřeb. Děkuji pěkně. Prosím, paní ředitelku Fintíkovou, vy jste to vlastně řekla, já už na to všechno mám, chtěla by to ty peníze, ale jestli ještě máte nějaký jiný tajný třeba. Jako abych nevypadal, že je jenom peníze. Já opravdu se vzal, že ředitel si má poradit v každé situaci. Já bych strašně si přála, aby, ať už je to od 1. září nebo kdykoliv, aby jako student, který vyšel z pedagogické fakulty, neříkal, že se bojí dětí s nějakými speciálními vzdělávacími potřebami. A aby už jako na té fakultě mu někdo to opravdu ukázal v praxi, tím to vás teda zvuknám. A aby nejenom jako byly tyhle ty děti jako integrální součástí tříd, ale aby jsme jako měli rádi, protože oni si to jako zaslouží. Jo, protože na tyhle ty děti jako s handicapem my se furt koukáme, že jsou jako nějaký jako zvláštní a nějaký jako divný. Ale prostě celý to je přesně o tom přepnout si to jako v té hlavě a umět třeba i těm dětem jako nechat zažít úspěch a nějakým způsobem je zapojovat do běžného života v té škole. A teď nemluvíme jenom jako o té výuce. Jo? Když já ráno přijdu do školy, tak autistický student, který mi při kurzu přijímacím zkouškám napadl paní učitelku a ředitel jiné školy mě prosil, ať ho hlavně vemu na odvolání, že on ho nechce. Tak dneska ráno, každý ráno přijede o půl hodiny dřív do školy a baví se s panem školníkem, který když mluví se mnou, tak koktá. Jo. Tak to je to mít rád. Pan školník na něj čeká s bombónem ráno a bojí se, když by přijel později, jestli se mu něco cestou do školy nestalo. Koupili jsme mu stojan na kolo, protože jezdí na kole. Takové věci, které prostě brát ty děti. A to je prostě obecně naučit ty děti mít prostě rád, každýho rád. A o tom to jako je celý, přepnout si to v té hlavě. A to se obávám, to je jako obecně jako z celospolečenských debat i ohledně jako jiných témat. To je věc, která prostě se nám jako nedaří. My jsme furt jako Češi s něčím jako nespokojení a všechno je jako problém, ale ono to tak jako není. Já bych jako strašně chtěla, aby jsme si to přepli, aby jsme se třeba jeli podívat i jinam, že v některých věcech na tom jako nejsme špatně.
a aby třeba, když nám se přijde podívat ředitel jiné školy, který radíme, jak má pracovat s nějakým dítětem, tak aby mi neřekl, tohle já nezvládnu, to je bezvadný, že ty to umíš. Já nechci pořád všechno umět já chci, aby ty ostatní se jako nebáli do toho pustit, protože to v skutečnosti není až takový problém. Dobře, děkuji pěkně. Slovo pro publikum, to znamená, ať už máte otázku, nějakou poznámku, cokoliv, tak jako budeme vděční, když se na začátku představíte, budeme to mít o něco snažší. Pekáková juridická zahraniční spolupráce. Já jsem se chtěla zeptat na úplně základní věc, která nevím, která jestli mi unikla, nebo jestli mě někde vysvětlená, ale co se stane fyzicky s těmi praktickými školami, teda v tom roce 2016, s těmi dětmi a s těmi učiteli, jestli se z nich teda stanou běžné základní školy, nebo jestli se zruší úplně. Jakoby, jdeme třeba o ty děti, o ty učitele, o ty budovy, teda. Já bych jenom mám takovou poznámku, že opravdu někdy to pojmosloví je takové zavádějící, je to o tom se trochu přepnout a naladit. Mimochodem, my jsme vždycky mluvili o těch dětech, které chodili do školy k nám, jako, to jsou naše děti, jako, takže takhle jsme k ním vždycky přistupovali. Ale jenom bych chtěl říct, že základní školy praktické jsou běžné základní školy, jenom je tam upravený vzdělávací program. To je všechno, ale jinak jsou to základní školy a myslím si, že je i spousta základních škol praktických, které to nemají napsáno, tak jak jste říkal, nemají to napsáno u toho vchodu, mají tam jenom základní škola, ale většina žáků se vzdělává podle vzdělávacího programu s přílohou pro LMP. Takže já k tomu dodám jednu věc, protože mně připadá totiž ta otázka jako důležitá, není vůbec banální. To, co se teďka si, v té mediální vlastně stalo, to byl teda článek v Mladé frontě dnes o rušení zvláštních škol a reportáž televize Nova o tom, jak se ti nevychovatelní nahrnou teda do běžné školy, tak ona jakoby rozvířila tu debatu, ale tam jako zaniká jedna věc. Samozřejmě, že na jedné straně se jakoby tvrdí, že ne, že ty domy a ty učitelé uvnitř jakoby zůstanou, to znamená, není to tak, že by je někdo zrušil. Ale moje otázka zní, jestli tak opravdu je, protože pokud se nezmění, nebo není jasné, jakým způsobem se změní systém financování, ty školy samozřejmě budou od toho roku 2016 daleko těžší pozici. Jestliže se zruší ta příloha, je otázka vlastně, jestli bude existovat opravdu ta finanční podpora, která je na novele zákona. A to znamená, jestli ti, kteří z mého hlediska trochu šíří poplašnou zprávu o rušení zvláštních škol, tak jako bych jenom nadhodil, jestli náhodou nemají pravdu. Nevím, jestli tady je někdo, kdo by k tomu jako mohl něco dodat. Protože ano, teoreticky má být zrušena jenom ta příloha a jako nikdo netvrdí, že bude rušit ty školy. Ale já se ptám, jestli to opravdu tak. Bych to chtěl dodat. Já jsem měl jenom dotaz v tomhletom. Zřizovatelé většinou těch praktických škol, někam v úvozovkách, jsou většinou kraje. V Praze třeba já jako znám situaci v Praze, takže tady to je kraj. To znamená teďka otázka, jak to bude ze spádovostí těch škol, kdo to bude dělat, to je jedna věc. Druhá věc, jak je to s kvalifikací učitelů, protože pokud vím, tak ten, kdo má kvalifikaci jako speciální pedagogika, tak prostě nemůže učit na druhém stupni třeba, na běžné škole. Jo? Tady máme několik dalších problémů. Třetí věc je otázka, to, co říkal pan náměstek Fidrmouc, že vlastně rodiče žáků na těchto školách budou znova potvrzovat svůj souhlas se setrváním v takovéto škole. Jo, to jsem taky nepochopil, jo, protože upřímně řečeno, ten rodič se může rozhodnout o změně školy na tu spádovou klidně až 1.9. Tam není žádný termín v zákoně. A v okamžiku, kdy máme ten školský zákon nastaven tak, jak je nastaven, ten ředitel té běžné základní spádové školy ho musí vzít. Tam není, jo. A teďka
jakým způsobem je zajištěno, že třeba bude nějaká rediagnoza. Jo, to tady taky nechápu. To nikde není řečí, tam žádný termín nejsou. Jo, všechno to je potom, máme tady, je to v rámci správního řízení a tak dále, takže mě by strašně zajímalo, jestli už existují, to jsou věci, které začnou teďka. Jo, ta mediální masáž je druhého typu. Jedna ta mediální masáž je ta jako strašící a druhá mediální masáž je rodiče, vy máte nějaká práva. A teďka by mě zajímalo, jako já když jsem viděl ten první newsletter, který jste vydali jako ministerstvo, tak ten je zoufalý, tam nic není, tam není žádná informace, to znamená, informační kampaň selhala od samého začátku. Ten problém právě stojí tak, že to, co reálně bude s těmi učiteli, kteří hned to bude, s těmi učiteli, kteří jsou jak se na těch dnešních praktických školách, většinou mají vzdělání speciálního pedagoga, na jedné straně by možná byl potřeba na jiných školách, ale zároveň možná, pokud ta škola zůstane zachována, bude učit podle jiného vzdělávacího programu, nebude mít jinou kvalifikaci. Máme tady zákon o pedagogických pracovnicích, který něco stanovuje. Bude se to týkat těchto lidí? No, pravděpodobně ano. Zase prostě informace o tom nemáme žádnou. Vy jste chtěl? Rekuji školní speciální pedagog, psycholog. Jsme financování těchto pozic. Vole školského zákona. Já teda důvodu toho, že tady přišel jako host toho stolpa diskutující pan Pavlík. Nechcete nám tomu něco říct? Přece jenom jako máte tomu ministerstvu nejblíž a možná byste něco mohl vědět. Tady klademe jednu otázku za druhou, na které nemáme dlouhodobě žádné odpovědi. Já moc děkuji, že jste mě vyzval, já jsem tady jako host. Tak, jestli je to tak, že nemůžete, my to budeme respektovat a budeme to adresovat do kamery a došlo na hodnotu. Prosím. Jde tady Čikola, takové škola Lidická, jsem si jenom chtěla zeptat, nevím, možná, že to je jakoby nepatřičná otázka, ale byl teda pozván někdo z ministerstva školství, jako třeba to, mezi ty diskutující, že to se mi zdá, že už tady padlo tolik otázek, na které tady asi ti lidé neznají nějakou jako odpověď pro nás uspokojivou, jestli teda to někdo pozvání. Tak já možná to odpovím zaskat. Minulé jsme se věnovali vzdělávání cizinců, tak byl pozván pan náměstek Fidermoc. Tentokrát jsme to koncipovali jinak. Ten kulatý stůl je koncipován na tyto panelisty. Co oni smýšlí o inkluzi a jak, co oni vědí a jakým způsobem jsou zapojeni. Takže koncept tohohle kulatého stolu je prostě jiný. Jo, tak to bylo inzerováno, ty máte listy, vlastně... S tím, že jinak samozřejmě máte pravdu, protože těch otázek jakoby přibývá, on to byl vlastně problém i toho úterního akvária, kde vlastně se ukazuje, že opravdu jako vlastně nikdo nemá představu, jak bude vypadat ta transformace těch praktických škol, ty normální, to jsem takhle. Tak by jsem přišel náměstek Štek, který to má v gestci, má to na starosti, nepochybně by přišel, na řadu těch otázek by zodpověděl. Ale já jsem v pozici šéfa poradců, ty věci sleduju, nějakým způsobem komentuju, pracuji s nějakým pravděnským týmem a skutečně nemám zmocnění na to, aby jsem tady říkal nějaké stanovisko ministerstva. Proto, abych vysvětlil tu moji reakci, jediné, co mohu říct, je, že samozřejmě není pravda, že LMP se přestalo diagnostikovat kvůli akci České školní inspekce, protože Česká školní inspekce nemůže do EŠPZ zasahovat, nemá na to žádný pouvoir. Ten, kdo to utáhl, bylo IPPP v té době, nebo to, co zbylo, torzo IPPP s nějakým metodickým výkladem. No, to je zcela asi zřejmé, každému se v tom pohybuje. Děkuji. Prosím, Mališka. Já bych na to reagovala, jestli dovolíte, já s tím nesouhlasím, že to bylo pouze počinem IPPP, nějaké metodické instrukce, prostě to povědomí o tom, že ta diagnóza byla nadužívána, se prostě nějakým způsobem proměnilo. Právě třeba i díky těm zprávám, které tedy přenášely například ty dílčí výsledky z šetření České školní inspekce, takže myslím, že to minimálně o nějaký jakoby soubor informací a faktů, které se do toho terénu prostě posouvaly. A já si myslím, že z těch otázek, které tady logicky vyplývají, je vidět, že opravdu je nutné vytvořit co nejrychleji nějakou konkrétní prováděcí instrukci, tak aby bylo opravdu všem jasné, co ta zrušená příloha pro vzdělávání žáky z LMP přinese do té praxe, jak pro samotné učitele, pro zřizovatele. A tu prováděcí instrukci samozřejmě je nutné vytvořit a poskytnout terénu co nejdříve ze strany ministerstva školství. Tak to je jenom možná za sebe taky taková prosba nebo podnět, aby se to tak stalo co nejrychleji. No, tak byste chtěla vzat a potom vám dám slovo.
Děkuji. Já jsem chtěla jenom paní kolegyni, která se hlásila s tím předchozím dotazem, co se stane, tak to já samozřejmě vůbec nevím. Jo. Jenom jsem chtěla nabídnout jednu věc, kterou jsme dělali v naší organizaci, která se jmenuje Rytmus, teda dělali jsme takovou studii, vlastně založenou na velmi konkrétních datech, kterých bych řekla obecně v České republice je strašně málo, takže máme těžko z čeho vycházet, ale jsme si s tím dali velikou práci a v jednom jihočeském městě jsme udělali studii, co by se stalo, kdyby místní speciální škola byla z nějakého důvodu jakýhokoliv, třeba tím, že je 1. září a zkrátka něco, jo, to je jedno, kdyby byla rozpuštěna a zkusili jsme využít právě toho systému, no principu spádovosti, vzali jsme ten konkrétní počet žáků, kteří jsou v té speciální, to byla speciální a praktická dohromady, a zkusili jsme podle spádovosti vlastně jako kdyby teoreticky rozdělit do těch 4 nebo 5 škol, které v tom městě taky jsou, s tím, že jsme se snažili co nejlépe využít, zmonitorovali jsme ve spolupráci se speciálně produktivním centrem z toho města jednoho za druhým ty žáky, jaký mají speciální potřeby. A na základě těch potřeb jsme vlastně navrhli míru podpory do všech těch běžných spádových škol. A podařilo se nám vlastně, berte to jako opravdu teoretická, byl to výzkum, ale podařilo se nám vlastně spočítat a teda za prvý využít všechny speciální pedagogy a personál z té speciální školy, tím, že vlastně doprovázejí ty žáky se speciálním vzdělávacím potřebami těch běžných škol, včetně financí. Kdyby vás to náhodou zajímalo, tak to najdete na stránkách, já teď to nebudu tady asi říkat, řeknu vám to třeba, nebo to někam napíše možná na zápisu, co vím, ale asi takhle se to představit dá. Jinak já mám podobnou, teda ne tak sofistikovanou zkušenost. Byl jsem před 2 týdny ve Znojmě, v jedné velké základní škole, a zaujalo mě, která si myslím, že byla vedena velmi dobře, ale zaujalo mě, jak se pan ředitel velmi obával příchodu dětí z praktické školy. Oni tam mají praktickou školu přímo ve Znojmě. A jako, přitom on tam měl jako, velké množství dětí, ale on se tvářil, že teda pokud tyhle děti přijdou, to že už on jako nezvládnu. Mě tak jako zaujalo a vezme mě teda 6 škol a já jsem se ho ptal, no a kolik teda vlastně dětí je v té praktické škole, v té tady, a říkám, to že neví, ale byl takový jako, snažil tak stál a šel vedle a říkal sekretářce, hele, zavolej mi, kolik má dětí v Čechovce. A ona, sekretářka přišla a říkala, no tak mají kapacitu 50, ale plný to nemají. A jsem říkal, no tak dobře, tak to znamená, že těch 6 škol, které tady, tak kolik mi přišlo vám z těch nových? 6, 7, maximálně 10. Jo? Čili jako na jednu stranu, samozřejmě ta regionálně může být rozdílné, jo? Čili nelze to takhle jako jednoduše odmávnout. Ale jenom je třeba někdy si třeba uvědomit jako rozměr toho problému, jo? že je to zhruba z toho celkovému počtu dětí, i kdyby to bylo tak, že teda tyto školy nebudou a ty děti přijdou do těch běžných škol, tak je to zhruba každé 45. dítě. Mám pocit, že jsem viděl, ano, to vypadlo ten žák, dítě s konkrétně nějakým postižením, ať už je to LMP nebo kombinovaným postižením. Jak teda to bude fungovat od toho 1. září, třeba pro žáka, který je v 6. ročníku, začal s angličtinou, na 2. stupni v praktické škole ta angličtina, je autista, má kombinované postižení, jak se bude vzdělávat teda, když nebude ta příloha LMP, bude se teda vzdělávat podle běžné základky, fyziku, chemii, v běžném teda míře, nebo půjdeme v tom IVP na úroveň teda ty přílohy LMP, zjednodušíme to tak, aby to zvládal teda podle LMP, kde pak teda, jo, jaký teda bude ten výstup pro toho žáka, na konci potom 9. Jestli někdo umí odpovědět ze své praxe? Protože teďka z 9. třídy vlastně má ukončené základní vzdělávání. Může se hlásit jak na obory tzv. Ečkové, to je přímo, co navazuje na vzdělávací program teda školy praktické v uvozovkách, teda běžné základní školy s přílohou LMP, nebo může jít i na tzv. Háčkové obory, které jsou určeny pro běžnou základní školu. Ale jsou tam zvýšené nároky. Ale děti i ze uvozovka ze zvláštních škol, teda to tam zvládají, potom třeba vyučí se, mají výuční list a podobně. Takže jak to bude potom vypadat?
Jaká bude i návaznost po tomto středního vzdělávání? Rozumím. Jestli někdo může k tomu něco dodat? Jestli své zkušenosti? Já myslím, že jste to řekla moc hezky sama. Jo. My přece tím, že to dítě přendáme do školy, která se jinak jmenuje, tak si nemůžeme myslet, že bude na tom, že se nějak jako vylepší, nebo že se změní jeho diagnóza, nebo že se prostě jako nějak rapidně změní jeho možnosti. Takže já za sebe odpovídám a neznám ty výstupy, to nevím, jak se to nastaví, to myslím, že my nemáme v rukách vůbec teda, ale logika je asi taková, že dítě by si mělo vzdělávat podle individuálního plánu, který je sestaven podle jeho možností a potřeb. Takže všichni ty žáci, no já ještě konkrétně tam zúčenou, tam jsou tři běžné základní školy, které jsou teda naplněné, že se ruší odborné učebny, je tam po 30 žácích, město a zřizovatel hledá další prostory, je spousta prvňáků, v okolních obcích taky, takže de facto, kdyby z té praktické školy ty děti měly odcházet, tak se ani neví kam na ty spádové školy, jestli vůbec prostě se tam budou moct vrátit. A ty ředitelé ne, že by třeba nechtěli, ale prostě nejsme žádná vyloučená oblast, naopak jako očekávání rodičů z těch běžných škol je takové, že tam bude bilingvální škola, že tam bude matematická nebo třída, matematická třída třeba, jo, takže ty rodiče i těch dětí z té běžné školy mají obavy a i těch dětí z té praktické školy, protože ty rodiče taky nejsou z nějakých vyloučených lokalit a nejsou třeba sociálně znevýhodněni, ale jsou to lidi, kteří, já nevím, podnikají, mají a vědí moc dobře, jako kam to dítě posílá i do té praktické školy, že si vybrali svobodně a že tedy vědí, jaký to dítě bude mít výstup a nechtějí být druhotně stigmatizovaní prostě za to, že teda mají postižené dítě, jo, a starají se o ně sami, nepomáhají jim teda žádná nějaká nezisková organizace a nikdo netouží ani potom, jo. Takže to možná druhý protipol těch rodičů, který zastupuje tady paní Baxová, než třeba ty rodiče z těch, prostě té druhé se skupiny, která by chtěla, aby to dítě bylo v té praktické škole vzdělávané i podle toho LMP a ví, jak to dítě pak bude postupovat. Protože tím, že ukončí tu bývalo zvláštní, praktickou nebo základní praktickou, a když to nezvíme jakkoliv, tak vědí, že se můžou uplatnit, že se normálně vyučejí. Počítaj s tím. Já jenom úplně reaguju na jednotlivost, vy jste to vlastně sama pojmenovala, máte ten individuál, který vám, individuální vzdělávací plán, který umožňuje tomu dítěti individuálně nastavit tu jeho vzdělávací cestu. My už dneska máme spousta dětí, který třeba nejsou schopní díky svým možnostem chodit na druhý cizí jazyk, tak ho prostě nemají. Mají doporučení školského poradenského zařízení a dělají například v té chvíli reedukační cvičení se speciálním pedagogem v předmětech, kde to je prostě nutné. Já to rozumím, pokud ta škola má kapacitu a přijme ty děti, ale jestliže Řečanské školy konkrétně, protože mluvím ke konkrétní věci, tak to jako jsou naplněné nad kapacitu a i ty třídy jsou tam naplněné takto. Já si myslím, že jsou to věci, které je potřeba vysvětlovat i právě ze strany ministerstva školství a já věřím, že se tomu tak bude dít. Domnívám se, že je to tak, že opravdu se nepočítám s tím, že by se teď měly nějak masivně zavřít a zrušit ty základní školy praktické, že by ty děti se měly masivně přelít do běžných škol bez jakékoliv podpory a přípravy. Spíše tedy ta strategie je taková, že ty děti v těch základních školách budou opravdu vzdělávány v tom běžném rámcovém vzdělávacím programu s individuálním vzdělávacím plánem, s individuálně nastavenými očekávanými výstupy ve vzdělávání těch jednotlivých vyučovacích předmětech. A tento krok mimo jiné má usnadnit individuální integraci dětí, které už teď na těch běžných školách jsou, s tou diagnózou LMP, které byly vzdělávány v tom svém vlastním vzdělávacím programu podle té přílohy a bylo pro řadu ředitelů, učitelů velmi komplikované to jejich vzdělávání, které mělo úplně jinou skladbu předmětů, zajistit tak, aby to dítě nebylo poměrně často vyčleňováno mimo tu svoji běžnou třídu a nemuselo být vzděláváno například v navýšených hodinách pracovní výchovy s
věkově odlišnými spolužáky v jiných skupinách. Sami ředitelé a učitelé častokrát mluvili o tom, že ten současný model, kdy ty děti museli být vzdělávány podle té přílohy, jim nevyhovoval. A sami tedy ředitelé hovořili o tom, že by byli proto, aby tady došlo k nějaké systémové změně. Takže tento krok by neměl vést k tomu, že masivně zaniknou základní školy praktické nebo se zruší, zavřou od září příštího školního roku, že dojde k přelití těch dětí do těch běžných škol, které na to nejsou nějak připravené. Ale ta samotná konkrétní prováděcí instrukce by měla být samozřejmě co nejrychleji představena, tak aby bylo zodpovězeno na všechny otázky, které tady dneska zaznívají a které jsou logické a naprosto opodstatněné. Ale to asi teď nemůže udělat nebo zaručit nikdo z nás tady. Já bych jeden dotaz měl. Můžete pojmenovat nějaký konkrétní příklad, který je pro vás jakousi nadějí, že ta věc se může podařit? To znamená, že znáte nějaké místo, školu, nějaký postup, který je podle vás následování hodný? No, jako by se to vzalo na státní úrovni, to jsem úplně nemyslel. Já jsem to myslel, jestli prostě znáte školy, kde to probíhá nějakým způsobem, ze kterého si lze vzít vzor. Tak mně připadá, že tady teda minimálně jedna taková škola, která se prezentovala své zkušenosti skrze paní ředitelku Kendíkovou. To mně přijde, že i se mi hrozně líbily ty její vyjádření, že opravdu oni chtěli hledat tu cestu, snaží se ke každé to dítě řešit individuálně, řešit jeho potřeby, hledat ty nástroje podpory. A i ona sama říkala, že tam, kde je ta vůle, tak je i ta cesta a že je důležité prostě mít ty děti rádi a nedívat se na ně jenom skrze ten konkrétní handicap, ale pořád je vnímat nějak integrálně. Je to prostě ten konkrétní, já nevím, jako Petr, který je prostě z naší spádové oblasti a to, že má takovouhle potřebu podpory, je něco, s čím se my jako profesionální pedagogický tým vypořádáme a tam potom je velká šance, že se to opravdu povede. Nicméně je samozřejmě důležité bavit se o těch podmínkách, bavit se o té podpoře, tak aby to nebylo tak těžké, jak tady jsem paní ředitelka říkala, aby třeba školy měly větší finanční jistotu a větší nějakou metodickou konkrétní oporu v dalších třeba. Tak dobře, jeden pozitivní příklad tady máme. Já nemůžu jmenovat další, můžu jmenovat základní školu v Truhlářské, základní školu v Bratislavovu na Praze 2, můžeme jmenovat základní školu na Ličkově náměstí, můžeme jmenovat základní školu v Poběžovicích, základní školu v Karlových Varech, Nový Sadov. Takový školy je naštěstí celá řada, které ukazují, že ty cesty jsou možné a že společné vzdělávání nese benefity opravdu pro všechny děti v té škole, nejenom pro děti, které potřebují podporu, ale i pro ty děti ostatní, to samozřejmě 8-9 let, ty děti můžou být i v nějakém chráněném, více přizpůsobeném prostředí, ale ta škola jednoho dne skončí a my sami můžeme vidět, jak naše společnost je poměrně nepřipravená na kontakt s někým, kdo se nějak odlišuje a jaké problémy nám to všem působí. Můžeme hovořit o tom, jak je obtížné sehnat si práci, pokud jsem člověk s těžkým zdravotním postižením, na jaké narážím předsudky zaměstnavatelů. Vzhledem k nějaké mé odlišnosti jsou regiony, kde člověk s těžkým postižením, ačkoliv je práce schopný, tak opravdu řadu let nemůže najít zaměstnání jenom proto, že ty obavy na straně zaměstnavatelů přijmout někoho s handicapem jsou obrovské. A zaměstnavatelé také jsou bývalí žáci školy, kteří nezažili společné vzdělávání jako něco přirozeného. Neměli spolužáka na vozíku, neměli spolužáka jiného etnika, neměli třeba spolužáka s nějakým jiným typem handicapu a prostě nezažili tu pestrost jako něco normálního. Proto je v nás celá řada obav a strachů, které nás potom velmi limitují u nějaké celkové sociální soudržnosti, inkluzi a tak dále. Já bych tady tak navázala. A přestože teda velký respekt tady k paní ředitelce, jak přistoupili k té integraci. Pro mě to, že je sluchové postižení žák někde vůbec neznamená žádnou kvalitu, nebo vůbec není důkazem něčemu, že se něco povedlo. Já vůbec teď nevím, jako jak, nic nevím, jako třeba prospívají a třeba je to fajn, ale třeba taky ne. To, že tam prostě jsou, pro mě neznamená, že ta integrace nebo ta inkluze funguje. Já bych musela ty konkrétní žáky vidět, musela bych s nima mluvit, musela bych mluvit s rodičema, musela bych vidět jejich výsledky a tak dále. Pro mě jako pozitivní příklad, kdy se třeba něco povedlo ohledně žáků slyšících, je to, že třeba jsou schopni studovat na vysoké škole s tlumočníkem. To je takový dobrý příklad pozitivní, že teda můžou jít na vysokou školu a je jim třeba dána určitá podpora. Jedna věc je taky to, že
nebezpečí toho individuálního vzdělávacího plánu a s čím se taky setkáváme, co rodiče říkají, že přesně ty jejich děti tam jsou v té škole bez té podpory a když přijde třeba na to, že mají být vyučování anglickému jazyku, ta škola to nezvládá. Protože angličtina vedle toho, že ty děti třeba mají problém zvládnout tu běžnou češtinu, angličtina je další cizí jazyk. A angličtina, naučit někoho anglicky je problém i pro se slyšícími dětmi, ne každý pedagog to kvalitně zvládá. A s těmi sluchově postiženými dětmi tam je to nebezpečí o to větší. Takže co se pak děje? Přestože ty sluchově postižení by se tu angličtinu v té speciální škole třeba mohly učit, že to jsou speciální metodiky, jak učit angličtinu, tak v té běžné škole prostě nikdo tu angličtinu tak dobře nenaučí, protože oni nevědí jak. Jo? Tak jenom prostě takhle za mě. Dobře, děkuju. Inspirativní příklad. Jestli co vás zajímalo někdy v praxi? Můžu? Já jsem byla minulý týden ve Verci, tam mezi poměrně často byla jednomu velmi obtížnému vlastně případu. Ten je zatím dost neúspěšný, ale shodou okolností tam je jeden moc pěkný příklad vlastně toho, jak běžná spádová základní škola přijala chlapečka s mentálním postižením. Ten typ toho jeho postižení se jmenuje Williamsův syndrom, možná někdo z vás znáte, není to s ním nic vlastně jednoduchého a my jsme docela se snažili, protože mě to hodně zaujalo, tak jsme se snažili to nějak popsat. To, co na tom je pěknýho, je to, jak škola byla schopná vlastně změnit spoustu věcí tak, aby to tomu klukovi vyhovovalo. Od toho, že třeba, jo, musím asi být konkrétní hodně, nesnáší nebo moc špatně mu dělá vlastně, když by měl jít společně s ostatníma dětma do jídelny, že to je velký, že tam jsou děti najednou. Zkrátka nebylo problém, bylo to tak, že chodí trošku dřív. Jo, to jsou takové maličkosti, které někdy rozhodují o tom, že se to prostě povede. Jo. Je tam dobrá spolupráce mezi asistentem pedagoga a pedagogem. Spolu vlastně každé ráno si spolu řeknou, kdo co bude dělat, co je potřeba s tím klukem vlastně ten den, na čem potřeba, aby ten asistent pracoval. Učitel vlastně vždycky kontroluje tomu klukovi tu práci. Prostě jsou tam takové drobné, jak říkám, takové drobnosti, které vlastně způsobují to, že všichni můžou jako v té třídě věta. Že maminka se nebojí chodit do školy, protože má nějak nastavenou spolupráci nebo komunikaci vlastně s tím asistentem, s tím učitelem. Je to takový, bych řekla, příklad toho týmového zkrátka přístupu k dítěti, který by běžně asi a taky jim to rodičům vlastně bylo doporučováno, aby bylo ve speciální škole. Tak to zkrátka zkusili, měli nějaký důvod a tady se to zrovna, že se moc dobře dalo řešit. Mně připadá, že to původně zadané téma, které formuloval Tomáš Flaštek na začátku, co dělat, abychom ten proces přechodu zvládli, se během diskuse změnilo na téma, jestli se vůbec něco stane, tak nevíme co. A tak bych chtěl poprosit všechny panelisty o osobní pohled za sebe, protože Pinter, jak se ukázalo, samozřejmě nevědí, jestli se něco stane. Věřte, že se vůbec tedy do toho příštího roku stane něco důležitého a v čem? Já děkuji za závěrečnou otázku. Mohl jsem přemýšlel, jakou položit a tohle je šikovná. Takže jestli vás mohu poprosit o tohle závěrečné vyjádření. Se svojí zkušeností, jestli si myslíte, že se v tom systému opravdu změní něco podstatného, při všech těch rizikových bodech, o kterých jsme si ty dvě hodiny povídali. Tak já začnu. Já se ve školství pohybuju už dlouho a jako sdílím vaši obavu, takže odpovím takto. Já si to hrozně přeju, aby se ty věci změnily. K lepšímu samozřejmě. Ale obávám se, že k tomu nedojde. Že právě to bude tak, že to první září nebude to přelomové a budeme čekat dlouho na prováděcí vyhlášku a budeme si hledat
takové ty české cesty, jak to prostě obcházet a jak z toho vyjít jako co nejlépe, co nejmenším počtem ztrátových bodů, jak bych tak řekla. Takže já se obávám, že jako ne, že ty, co jsou připraveni, proti se nezmění nic. A ty prostě už to dávno dělají a ty, co připravení nejsou, tak na to stejně reagovat nebudou a budou mít bohužel spoustu výmluv a dobrých argumentů k tomu, aby zůstali dále letargičtí. Děkuju. Prosím, paní Šmídovo. Asi budu tady souhlasit s kolegyní, taky si nemyslím, že to bude nějaká revoluce od toho 1. září příštího roku. Možná více rodičů bude mít možnost dát děti teda do lokálních škol. Věřím tomu, že přijdou nějaké peníze také na tu podporu. A možná bude opravdu víc asistentů, pedagogů třeba ve školách, ale já si myslím, že asi na ten, na ten dům třeba budeme čekat nějakou chvíli taky. No. Já bych naprosto podepsal všechno, co jste říkala paní ředitelko. A taky si myslím, že se nestane nic. I tady bylo řečeno ta česká cesta, nebo to hledání způsobů, jak vyhovět legislativním normám nebo předpisům, metodickým pokynům a tak, a přitom nepřispět tomu smyslu, ta bude asi velmi, velmi rozvinutá u některých škol, ale na jednu stranu si myslím, že si za to v podstatě můžeme sami, a to je tou nepřipraveností toho procesu. Pokud by tady třeba jeli ty dva systémy chvilku vedle sebe, bylo by možné třeba i srovnávat. Já vím, že by to stálo asi ještě o něco víc, než je předpokládáno, nebo než se neví teď vlastně. Tak, ale bylo by to určitý způsob, jak vlastně ti, kteří si to nedokážou představit, nedokážou koukat třeba i na ten proces jako inkluze těma vlastníma očima, nebo těma správnýma očima pro mě. Já pořád jako té inkluzi věřím, i když to tak možná dneska nevypadá, ale věřím tomu. Takže že by měli možnost podívat se, hele, ono to takhle vlastně funguje a jediné, co se od vás chce, tady máte jakoby legislativní podporu, tady máte podporu finanční, to znamená, a dneska není potřeba měnit něco na tom, dobře, tady máš peníze pořiď si asistenta, tady máš peníze pořiď si školního psychologa a zařaď ho do svého, v smyslu pro něho zařaď do svého systému ve škole a pak to bude fungovat. Takže myslím si, jestli za to trochu můžeme sami. Děkuju. Ta novela, tak jak je nastavená, tak by měla umožňovat daleko lépe než doteď přesně to, co teď říkal pan ředitel, to znamená opravdu těm školám, k těm školám dostat, k těm školám běžného hlavního vzdělávacího proudu dostat finance na zajištění těch podpor, které pan ředitel jmenoval. Takže já věřím, že v tomhle smyslu ta novela může přinést užitečné změny. Věřím, že nebude i díky té novele do budoucna tak těžké prostě zajistit právě třeba kontinuální financování služeb asistenta pedagoga, jako je tomu teď. A proto, aby se inkluzi mohlo dařit, tak je prostě důležité udělat celý komplex opatření, o kterých jsme tady dneska mluvili. Taky souhlasím s tím, že se nestane žádná revoluce, protože i samotné inkluzivní vzdělávání je pořád o nějakém procesu změn, o nějakých jakoby reakcích na to, co teď zrovna konkrétně se děje a jak na to co nejlépe zareagovat s ohledem na nejlepší zájem každého konkrétního dítěte. Takže já věřím, že ty školy, které už teď hledají cestu, budou mít lepší podmínky pro to, aby společné vzdělávání nebylo pro ně třeba tak náročné energeticky pro samotné ředitele, kteří musí schánět podporu všude, možně psát granty a tak dále. A ty školy, které tu cestu nehledají nebo nechtějí hledat, tak věřím, že budou pod určitým tlakem na to, aby se také rozvíjeli a prostě ta řešení pro ty konkrétní děti chtěli nacházet. A to se domnívám, že je prostě potřeba, protože kdybychom dalších 10, 20, 30 let čekali na to, až celá společnost bude dostatečně tolerantně otevřená, tak bychom nepřijali celou řadu potřebných legislativních předpisů, jako třeba antidiskriminační zákon a tak dále. Někdy ty normy pozitivně třeba formují nějaký nový trend v té praxi. Já doufám, že tohle bude ten příklad, ale připomínám, že je prostě potřeba opravdu ty věci dobře komunikovat a ty potřebné podpory dostat do terénu co nejrychleji, aby se ředitel na ty změny sami. Děkuji.
tak já asi bych doufala, že se zlepší situace třeba těch dětí, rodičů, který tady jste budou vážet, to třeba bude znamenat méně škol, který budeme společně odcházet a žádat o přijetí. A to budeš, to tady myslíte ironicky, myslíte, že to je reálné? Tak v mnoha školách se rozvídáme, že na to mají prostředky. Takže věřím tomu, že to s financíma dopadne tak, jak se říká někde, že teda budou, tak, tak si myslím, že školám zkrátka odpadne tahle obtíž nebo tahle překážka. V tom případě myslím, že by jim nemuselo nic bránit tomu začít konstrukčně přemýšlet, jak to potom udělat v té škole samotné. Dobře, děkuji pěkně. Tak já můžu nabídnout takový pohled jako ze spoda začínajícího učitele. Já když jsem sem šla, tak jsem měla takovou obavu, že moc jako nevím o tom tématu. A tady jsem zjistila, že víc lidí neví. A, a tak mi přišlo během té diskuze, že když budeme pořád jako čekat na, na ten systém, až jako vytvoří ty podmínky, a až se jako schválí nějaký ty zákony a vyhlášky, až se vydají peníze, jako to je všechno jako hrozně důležité, já to vůbec nechci zlehčovat, tak to bude trvat hrozně, hrozně dlouho a než to projde tím systémem, tak to bude takový, ten systém je veliký, takový jako rigidní, tak než to projde až k tomu fakt učiteli, tak a do těch tříd, tak to bude trvat strašně dlouho. Ale strašně souzním s tím názorem, že vlastně záleží hrozně na jednotlivcích. Na, těch, na to hledání si těch cest a zkouším to jako sami, v rámci toho, co už teďka existuje. Protože jinak se budeme pořád jako cyklit v tom, co teďka už je. Pořád na těch pedagogických fakultách nebudou lidi, kteří s tím mají reálnou zkušenost, pořád za tom bude teoreticky mluvit. A nebude tam nikdo, kdo už to zkusil a kdo tu zkušenost s tím má. Dobře, děkuji vám moc krát za závěrečné slovo. Já končím dnešní kulatý stůl. Tam je velmi pravděpodobné, že k tomu tématu se vrátíme určitě i za šesti ministerstva školství. A já vám děkuji za to, že jste přišli. Příští kulatý stůl, jehož téma vám oznámíme na stránkách obou organizací i pozvánkou, se bude konat zase 3. čtvrtek listopadu a téma zatím určeno není, čili to se teprve dozvíte. Děkuji za účast, děkuji za pozornost a děkuji za to, že jste se